the demons quiet. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Nova action. Nazdar, čau! Doufám, že se vidíme, slyšíme, že je všechno v pohodě. Já nejsem moc technicky zdatný, tak doufám, že jsem to tady dobře nastavil. Vítáme vás u dalšího streamu z mistrovství světa. Budeme se dívat tady v naší fotbalové vinotéce, kde máme i pivo, mimochodem. Budeme se dívat na zápas Francie-Austrálie. A na mistrovství světa v Kataru vždycky na začátek musím říct takovou formulku, kterou chci vždycky říct, že je úplná pičovina, že to je v tom Kataru, na tom se asi shodneme, co? Já to moc neřeším, mě to je jedno. Hlavně, že se hraje. Hlavně, že se hraje. Fotbal je fotbal. Jasný. K tomu se ještě dostanem. Můžete s náma chatovat, už to pomalu začíná. No, a je tady se mnou Honza Železo. Čau. Nebo budu ti říkat železo, vej, klidně železo, známe, no, říkám ti železo, prostě, známe, tak to je železo. Ty budeš fandit Austrálii? Jasně. Fandíš Austrálii? Sokeros. Sokeros? No, tak brácha můj tam byl 5 let, já jsem tam za ní měl tu možnost vycestovat a Austrálie tak nějak jako přirostla k srdci, vzhledem tomu, že tam ještě máme kamarády nějaký, takže... Takže dneska bude druhý překvapení dnešního dne na mistrovství světa a Francie nevyhraje. To ne, k tomu se ještě dostaneme, protože jestli vyhraje dneska Austrálie po tom, co mi ta schořila ta Argentina, tak udělám tady něco bláznivého prostě, protože to není možné, aby se to stalo dvakrát v jeden den. No, no dobře, k tomu se dostaneme, platí tě teda Katar, jo? Platí mě Katar Airways, jo? Fakturu pak pošleš. Fakturu pošleš, no to tě zaplatím já pak. Dobrý. Jediný host, který si o to řekl o prachy. Děláme si prdel. No a je tady Maxim Mededa, který už tady jednou s náma byl v tomhle podcastu a to je náš beninský expert, beninský menšík africký a expert na Francii, viď? Dobrý večer. Jak to řekneš francouzsky? Jak bys to... Bonsoir. No, krásně. Hele, Marseillaise. Už to mydlej. No a to by se ptát nemusím, komu budeš fandit, viď? Komu ty? No tu, ten africký tým z Francie. Africký tým z Francie, Jaroslav Český, tyvo. No jenom dvě, tak, tak jo? Jenom dvě. Jenom dvě. Tak nevím, není zase tak starý ten dres. No, no, no. Ale počkej. Jo. No a proč má Uruguay 4, když vyhráli dvakrát? Ty hvězdičky jsme tady řešili už několikrát, lidi nám taky, můžete nám psát do chatu, my ten chat vidíme vedle fotbalu a vidíme, co nám píšete. Můžete nám poslat i nějaký peníze dokonce na to pivo a taky dneska můžete přispět, k tomu se dostaneme těm hvězdičkám, můžete přispět na Ukrajinu, protože mi přijde takový blbý, že tady prostě řešíme fotbal, když tamhle nějaký děti jsou v krytu, schovaný v zimě před raketama a chtěli by ten fotbal třeba vidět, taky můžeme poslat i nějaký peníze. Jo, tak ten účet tam vidíte. A teďka pojďme k těm hvězdičkám. Uruguay vyhrála dvakrát mistrovství světa. Jo, jo. A má 4 hvězdičky. No a není Francie to, vyhrála dvakrát. Není to za vítězství v tom poháru Jižní Ameriky? Jižní Ameriky, já nevím, kdo tam přidali. To je možný, vidíš, jo? To já ani vlastně nevím. Jinak normálně je to, že i Francie občas nosí 3. Protože ještě vyhráli, tak se jmenuje... Mistrovství Evropy. Mistrovství Evropy, Evropy, no. A ona to má totiž taky každá možná federace jinak, podle že jo, jinak. No třeba ve Slavii to udělali blbě, že jo? Oni si mysleli, že každá hvězdička je za titul. A to je Spartan, to je vlastně Spartan. Po 10 až! Takže to po 10, jo. No tak. Ale ta Plzeň má, že jo? Nebo Plzeň to byla. Plzeň tam dávala hvězdičky Slavě, nebo Plzeň, za každý nejde, titul, no. No už se jí tam nenejdou, ale jo? No, to ano. A to ty jako Spartan, co? No, bolí to teď, no, bolí, ale tak jako, co s tím uděláme, no?
Hele, to všechno tady dneska probereme. Hele, ono se to otočí. Ono se to otočí. Musíme věřit, no, tak teď prostě jsou oni na koni a vlastně je to dobře, hele, pro ten fotbal. Oni kdyby furt hráli o záchranu, jako to bylo zvykem, tak... Ale je to dobrý, to že ono ten fotbal taky, jo, máme úplně jiné týmy, které se snaží jít nahoru, někteří pojedou dolů, no. I ty naše Slávě nebo Sparta, no. Je doba, že nám to nepůjde vůbec. Hmm. Jo? Vůbec. A budeme vůbec rád? Tak hele, jo, to je Francie. Za to. To mě nezajímá, kdo nastupuje. Koukáme se na sestavy. Moji se prochodili, ten... Čumeny. Aha, Griezmann je... Čumeny. My chceme Čížu a Libora, Číža a Libor určitě bude CCL-ko. Ty vole, to bude dobrý. No, ale oni jsou dobrý, jo. Vždycky. Mm-hmm. Ale jo, oba dva jsou... Giroud, Mbappé, Dembele. To je Mandanda, jo. To bude asi 45 už. Jo, jo. No, protože tolik nemají, no. Ale mě vadilo, že on někoho nepovolal. Tam je ženská. A to je video, ne? To je video. On když vidí ženskou. Ne, to není kvůli tomu. Ne, Katrin, jo. Katrin na zbyt. No. Z Ameriky, hele, uzor. Z Ameriky, no. Mm. To jo, ale rozumíš, když je takový zápas a tam je, jo? Už tam vidím tam dotaz, co říkáme na ten katastrofální zápas Argentiny. No já jsem to nečekal. Měl jsem tip, samozřejmě zmíníme tady i tu typovačku, kterou s náma hrajete. Ale budu 2-1. Na aplikaci. Otázka na fanouška Francie, zapomněl si jméno, omlouvám si. Jak? Fanoušek z Francie je Maxim. Maxim. Jo, jsi ty Maxim. Jo, to jsem já Maxim, no. Jo, tak... Ne, mě vadí, že PSG mají peníze a nehrajou dobře, jo. PSG nebo kdo? PSG. PSG je tvůj? Jo, není. Jo, je PSG. Není. Jo, oni mají peníze, ale nehrajou dobře. Mě to vadí, jo, že až do dneska... To nejsem... tak vyhrávají tam všechno, ne? Ne, dobře, ale do dneska nejsem schopný říct, jaký systém hrajou. Rozumíš, jo? Jestli mají nějaký styl, jako Bayern nebo víš, a tak dále, že tam cítíš, že něco tam se buduje. Někdo, jo? Že tam mají ty hvězdy, ale protože jsou technicky zdatný, jo, mají jsou schopný něco tam udělat a ten meč, jo, změnit. To ne, africký Pele. Není. Pele je Brazílie, ale... No prachy tam jsou, stejně jako jsou v tom Kataru, že jo, no. Takže... Ale ty jsi to nedopověděl s tou Saudskou Arábií, no. No. Překvapení, no. No hele, mě by zajímalo, fakt by mě hodně zajímalo, kolik lidí třeba v celé České republice si vsadilo jenom na výhru Saudské Arábie. Já jenom vím, že dneska někdo dával na Instagram, nebo možná, že někdo to se mnou sdílel. Po poločase ještě. Po poločase. To, a poločas byl... No a právě... Vedli, Argentina vedla, ne? Argentina vedla, jasně. No. Já právě neviděl jsem to, takže nemůžu říct celý průběh, no ale jako 2-1. Takže by to mohla být vlastně spekulace taková, že kde si vsadili. Kde mám to skóre zase? Nevsadili si oni ty Argentinci, ty jo? Ne. Oni, tak je. Tak jdeme na to. Jdeme na to a já pustím skóre hlavně, kde to mám? Tady. Jde skóre. Ne, ono je to, že oni si myslí, já mám pocit, že oni už myslejí na další zápasy a zapomněli, že ještě musí ještě tenhle zápas hrát, jo, než budou myslet na další, jo, že oni jakoby podcenili Saudskou Arábie, rozumíš, jo? No jasně, no a podcenili. No, podcenili. Já jsem teda viděl jenom asi poslední čtvrt hodiny, to je docela mydlili. To jo, ale prý 50 tisíc lidí si vsadilo na Arábi. V celé České republice, jo? Jo. To není zase tak málo. To ale měl hezčí dres než ten Maximův. Jo? Ty vole, a jenom jako na, jenom v té, jo, v té šanci, jako v té sáskovce, jo. Tak to je zajímavý teda, no. Hele, já jsem měl na té typovačce, jestli to se mnou hrajete taky, je nás tam asi 160 nebo 180, docela dost, což je super. Tak já jsem tam měl tip 5-0 normálně já pro Messiho. Myslel jsem, že díky tomu i Messi bude nejlepším střelcem turnaje, že dá dneska 4 fíky, pak do finále dá další 3 a 7 mu bude stačit. Ty vole, a oni prohrajou!
No ale stejně se zapsal do historie. Ale zapsal se do historie, protože skóroval na dalším šampionátu řadě nějak, ne? Kolik je to těch kolegátů? Ale dobře. To je osky. Hele, ono je to o tom, že tady, jo, tady se občas pochybuju o Messim, jo, protože když to je tvůj tým, jo, má takový problém, ty jako lídr musíš vzít iniciativu, rozumíš, jo? A on přesně takhle bylo před rokem PSG a nehrál dobře. Ale teďka ke konci... Začal hrát, konci dobře, hrál, dobře, dobře. Já jsem pár zápasů ale viděl. Vidíš, že vždycky v národním týmu on není v pořádku. Nevím. Jo? Jo? No je pod tlakem prostě. A on sám také říkal, že je to jeho poslední. Tak v tom momentě proti Saudské Arábie normálně já si vezmu míč a projedu celé Ježíše a dám góla třeba. Jako ty jo. Třeba, kdyby čepa. Byl Messi, Messi. Já musím říct, že mě baví ty co tam je to, komentáře. Maxim mi připomíná Mirečka z Jasníku. No je to Mireček. To je Mireček, no. A pak pozor, tady Honza Richter píše, že Argentině sebrali 3 góly kvůli offsideu. A to je ta nová vymoženost v Kataru, ten pasivní offside. To mi na to řekneš, já jsem to ještě pořádně nepochopil. Hele, pasivní jako offside, VAR a já nevím, co všechno dál vymyslej, mně přijde, že to prostě... Mně přijde, že když v hokeji zavedli video, tak to fungovalo hned, prostě mělo to hlavu a patu, buď puk byl za brankovou čárou, nebo nebyl a hrálo se dál. A nebo si a bere, tady... v hokeji se ještě bere ten challenge, trenér, že jo. Takže se tady to je zkoumat. Furt něco špatně. Ne, ne, ono je to, že já bych viděl, ale možná, že to tady nepůjde. Jo, vidíš, že v každém jiném sportu ten čas se počítá. To znamená, že někdo spadne, ten čas se zastaví. Hmm. Ale ve fotbale se to nezastaví, se to přijde. A v tom momentě se to ztratí. No jasně. Jo, to by se měl jako v hokeji, nebo nevím jak, v basketbolu, že se to zastaví. Jo, 55 minut, jo, foul. 55 minut. A znovu to začne znovu. Ale tam, no jasně, počkej, a v tom vidíš největší tam, problém teda, jo? Taky. Jo, že oni hrajou a pak na konci rozhodčí někde se tam... Nastaví 14 minut. No, řekne, jo, 14 minut. No to se tam dělo. Hele, to mi taky řekněte. Já jsem to nestihl nějak někde si zjistit, teda to se omlouvám. Proč se tam letos nastavuje takovýho kvanta času? No to je kvůli tady tomu, že... kvůli zraněním a kvůli tomu, že když mají nějaký video, tak to posuzujou. Že jo, ale to tak bylo vždycky. No, ale nevím, jestli ale, tady... ale teďka uši jsou na 7. Furt 7, 7 minimálně už. Jo, no jo? Právě. Jako mě to nevadí. Já viděl 14 a 9 minut. No, no dneska to bylo, co to bylo? Já bych viděl, jestli by se to nedalo normálně jakoby zastavit. Jo, zastavit krono, no a znovu odtamtud pokračovat. Aby to bylo přesně. Jo? Jo. Hokej všude je to přesně, ale tady není, jo? A pak se divíme, že někdo tam leží a nech se bude jít a... jo? No to je nebo nějaký robot, to je úplně nějaká nová technologie no na ty... Tak... Hele, mape. Toho mám teda mezi třema nejlepšíma střelcema, tak docela dobrý. A ono je hlavně dobrý, že on není moc rychlej. No teďka, jo, jako si Jandy, jako si Jandy, jako si Jandy, jako si Jandy, jako si Jandy. Ale jo, jo, on je rychlej. No jako s... Akorát, že mě vadí, že on hraje, víš, na straně. No jasně. Jo? No, a na to víc může motat. To jo, ale pak musí se otočit až tam. Kdyby šel přímo, 1, 2, 3, puk. No, a má klid. No. Jako Papen nebo takhle, rozumíš, jo? Tam máš, jo, nebo Thierry Henry. Jo? Nejdeš tam někde. Máš to a šup, do šibenice. No, do šibenice. Fotbal zabrat nemůžem na tom YouTube, protože na to jsou vysílací práva a to by to video smázli. To by to nejde, takže se můžete dívat akorát na nás, jak se díváme na to my. No. Ale Honza Richter, to je příznivec náš, koukám, ten nás tam hájí, takže Honzo, děkujeme. Jo, vidíš to? Každou minutu zápasu přišlo tempo. No taky stejně tam není tempo. No jasně no. Tam není tempo, protože tým může normálně zastavit, zbrzdit. Jo, ne, i když hrajou, oni to vědí, jo. To dělají třeba, Barcelon dělala dřív, jo, že mají míč a dělají s tebou tam, jo. Spinkají, jo.
co normálně dělají jako kolem, o kolebovku, jo? A pak z ničeho nic. Kolebovku, tyky taká. Zrychlili a nazdar. Zrychlili a nazdar, jo? Hele, jak se nemůže v tom Kataru pít pivo, jo? To je taky výborná věc, jak to zakázali. Ne, oni no, ale... nezakázali, na jako na začátku chtěli. No, byli domluvení. Byli domluvení, ale pak zjistili, že možná z toho budou mít problémy, no. Jo? No. No takže pije se tam to pivo, nebo ne? Pije si. No. A klobásu. Ale nealkoholický. Nealkoholický. Z lepsovýho. Nealkoholický tam piju. Nealkoholický pijou asi za 350 Kč půl litr. No. No. To je fantazie. A když máš VIPku, ten, tam lístek teda stojí půl míče do toho Skyboxu Prej, tak tam si pivko dát můžeš, no. Ale já jsem viděl, jestli jste to neviděli na sociálních sítích, týpek měl takhle plechovkový pivo a přelepil to, dávají se na to takhle, že to je Coca-Cola. No, viděl jsem to, takový návlek jako. No, návlek, to je šílený. Ale... No, ale počkejte, proč to říkám? Protože kluci, já jsem si tady pro vás připravil dvě australský piva a dvě francouzský. Tak to můžeme ochutnat, ne? No jdeme na to. No. Ty opatrně. Kaž. Mám je otevřít všechny čtyři asi, proč to, jo? Proč si řekl opatrně, že jdu do práce zítra? No. Jo, oh, dobře. Až se tady vlakem. No a počkejte, ještě si řekneme typy teda. Tak dobře, no tak já samozřejmě... mám typnutý na té typovačce a... Co ty jsi tam bouchnul? Já ani člověče nevím, já jsem asi nebyl úplně tam jsem to zapomněl, pozitivní k Austrálii, ale přál bych jim to. Francie má velkou marotku. No to je... Nějakých šest hráčů, jestli se nepletu, že ho může jmenovat. Benzema, Nkunku, Pogba, Kante, Kimpembe. Já mám 3-1 pro Francii. 3-1 pro Francii, jo? Hele, pojď! To je hele! Nazdar, ty vole! Je to tam! To si až prdel! No tak a teďka musí dát teda Francie 3, aby mi to vyšlo. Tak ne, nemůže přece ale takhle... Ale pozor, hele, tam je tak, ještě zranění. Takhle to bylo minulý. Tyjo, to byla přihrávka jak zvon! Takhle to bylo minulý taky. No super. No. Hele, kolega z Nova Sportu říká, Austrálie šokuje fotbalový svět a má pravdu, Michal Jinov. Ale minulý taky ale já už jsem byl dneska šokovaný tou Arábií, ty vole. Takže hele, moje turnaje, vstup. Z kotle, kolik si dal? Je to máme. 1-1 jsem dal. Nekece, 1-1 máš. Dal jsem 1-1, no. Jsme věře, ty vole, podívej se, ten šel na párek. Ta tak přihrávka Maxime, tady, ale... ty jsi měl teda tipnout před tím gólem. Jo, on to, jo. Teďka... Hezky. Hezky. Pojil. Kolik to typuješ? Já? No. Prohraje Austrálie. Oj. Hele, Ozi. Tak otevřem první australský pivo teda na ten gól, jo. Na ten gólíček. Bude 3-1. To mám já taky. Pro Francie. Pro Francie, jo. Hele. Máme tady Stouta. Hele, zajímavý dotaz. No jasně no, to jsem zaregistroval, když jsem to tady stavil, to studio. Manchester United rozvázal smlouvu s Cristianem Ronaldem. To je dobrý. Asi ve vlaku teďka. To je dobrý. Tak není se asi čemu divit potom. No tak, můžu ti nabídnout australský pivo. Potom jsou... Měli... Ty vole, to je černý. Černý, Maxim, ty vole. Austrálie, ty bláho. To má být Francie, ty jo. To je stout. No, to je stout, no. Stout, 6,3 voltů. No. Tak jenom tak na cuc. Ty jo, to hodně hezky. Počkej, no tak jako ten ale Hernandez, Hernandez další zraněný. Ty vo... Co jsi udělal, frér? No, no, vidíš to. Podívej se, jo. A je trávníček. No, vidíš. Sní. Oj, kolínko. No. Hm? To může mít hotovo. Kolínko ten chytal za Lotyšsko na Euro 24 v Portugalsku. Jo, a ten, jak se jmenuje, Arabio, tečoval. Tu přihrávku, že jo? Tu přihrávku a pak už... Bylo to tečnutý, viď? On tečoval a potom to šel k němu. Dobrý jméno, ne? Goodwin. Že by to rozhod? No ale ty máš v oblíbence toho jiného. Hele! Hele! Ty vole! Černý jak Maxim, vole. Ale... Má to být, tohle má být Francie, ne, Austrálie. Konec, ježiš. Je australský. Hotovo? Počkej, nevím.
Já jim moc nevěřím. Pánové, no. Sedmý zraněný hráč pro Francii. To bude... A pak vám přijde, nebo... To se nepovede, jako v Jihoafrické republice, hele. To bude blamáš, to je to slovo, který jsem hledal. To bude blamáš, Katar. V Jihoafrické republice? No, no, oni no, tam měli obhajovat. Oni se tam rozhádali kolem Benzemy, že jo? No, no ne, tam je ještě ten, trénoval ten Raymond, jak se jmenuje? Dominek, že jo, no. A oni tam, jo... A tam oni se rozhádali, no. No, no, měli tam, stavkovali a nechtěli přímo z toho. Třeba ten je rychlej. Mbappé hrozně rychlej. To je mimochodem teda Maxime... Vždycky problém většinou těch afrických týmů, oni se rozhádají o prémie třeba, že jo? Nebo ne, na těch turnajích. No, protože je to, že... A on se vrátí. Jo, hraje jo. No, tak dobrý. Ne, dobře. Ne, to je jiný. To je jeho bratr. Moje jsou bratři. No, jo, Teo Hernández. Hernández. Jsou fakt stejný. No, nevěděl. Jo, ale to je pravda. No, víc už nic není pomalovaný. Já neměl tetování, myslím. Moji jsou Španělé, ale hrají za Francie. To je normální, veď. Jo, celý ten francouzský tým klidně by tam mohla být. Dembele, teď musíš ukázat, jak seš dobrý. A pozor, tam není zatím ten, jak se jmenuje ten. Z toho, z Bayernu. Koho myslíš? O, teď mě vypadlo jméno, nevadí. To a ve Francii, jo? Jo. No ten tam je? Není. Ten taky hraje. To jméno. Jakože je na střídačce? Jo, ten minulý dal góla taky. On hraje v Bayernu. Útočník je to. Ah. Koeman? Já. No. Ten tam je, ne? Já. Ten tam je, no, ale nehraje. Ale není v základu, no. Hmm. Ale mě také vadilo, že Deschamps Benzema řekl, že už nemůže. A on říkal, že už někoho neveme navíc. To je škoda. Rozumíš, jo? No, mohl tam místo tam bylo, místo toho Benzemy, že jo? On vždycky takhle, on už je blázen takovej, no. Ale on už Zidane, že jo, bude po mistrovství. Ne, tak ono to vypadá. Ne, to už je potvrzený. Není. Není snad. Není, jo. Není. Já myslím, že jo. Všichni myslejí, ale není. Aha. Ale je to jisté, že potom asi nebude pokračovat, víš. Laporte hrál za Francii a teď hraje za Španělsko. Víš, to je zase obrácení. Co říkáš na Argentínu a Arábie? No hele, já teda k tomu mám něco, že jestli dneska ta Austrálie porazí Francii, tak mi napište, co mám udělat a já si něco vyberu, protože to se prostě nestane. Jo, třeba dá železově nějakou dobrou flašku vína domů. Nebo tady ukážu bambulu. No. To radši tu flašku vína. Ne, okej, okay, tak jestli Francie prohraje s Austrálií, tak ukážu prdel. Tak to bude prdel. Ne, když tak mi napište, jestli máte nějakou sázku, tak já do toho jdu, protože ale to se nemůže stát po tom, co se stalo dneska s tou Arábií. To jsem vůbec nepochopil. Dobře, Ozí. Jo, jak, oni takhle budou hrát celou dobu a pak dostanou gól a pak tím to končí. Ne, pak nastoupí ten, Mark Viduka. Ten hra už asi... Viduka, kolik mu je, tyjo? Asi 50. Ale on tam je, ne? Ne. On je v delegaci, ale... Ne, je tam nějaký delegaci. Ten je to, ten je v Sydney možná. Tím. Ne, je tam s nima nějak. O jo. Je tam ten, nějak v tom týmu. Ten Cahill je tam, tým Cahill. Oholí se, to nemůžu, to ne. Ty vole, to nechce nikdo vidět. Tak ještě něco, když o kolik rolí by si přišel takhle, kdyby se zvoholil? Ty vole. Kvantum. Strašně to. Nebo... Teďka točím, hraju seriály, všech proti. Nevím, co dřív. A všichni chtějí, abych se oholil. No. Já se nevoholím, protože mám hnusnou bradu. A kvůli tomu nosím fousy. Víš, tady je dobrý ten Kanty. Oholíš si fousy, další den. Taky pokerovali, ten brácha. Do toho nejdu, do toho nejdu, sorry. Ale je to zábavný. Hele, ale já jsem chtěl říct něco k té Austrálii. Ta Austrálie se tam, myslím, dostala v kvalifikaci, ne? Jo. Proti Peru nebo někam. Peru tam. Nebo... No, Peru. Peru. A vyhráli až na penalti, jo? Pozor. 0-0. Takže oni nevyhráli tu asijskou část, kterou hrajou vlastně. Ne, tam... Ukaž břišáky, brej. Asijskou? Nebo někam tam. Klokanama tam někde. Ukážu Milana, dobře. Dobře, zatím teda ty břišáky. Ne, nemůže. Dobrý, ale nemůže.
Na čem to sledujeme? Koukáme normálně na Nova Action, nebo co, tyjo? No, Nova Action. Vojí tam je na Vojo nebo Nova Action. A se schválně zkusím podívat. Počkej, Adam Reiter, ty jsi to vsadil, jo, jako? Nebo si z nás děláš srandu? Vsadil jsi Arábii a Austrálii? Jaký bude finále? Jaký bude finále? No já... Uruguay to vyhraje, takže Uruguay porazí Argentinu ve finále, já tomu furt věřím. Brazil proti někomu. Ale teďka bych se potřeboval podívat na tého Pavouka, jestli to je možný vlastně. Maxime, můžeš mi podat tamhle můj chytrý časopis? Tenhle tam. No, prosím tě. Jo, koukám na to, oni tady mají... Austrálie mají jedinýho hráče, který je z anglické ligy. Pak je tam ze Skot... Ne, dva. Kdo? Ještě jedno, promiň. Že Australani, tam mají dva hráče, který hrál v Anglii. No. Ale když si vzpomenu v minulosti, že jo, Harry Kewell, tam Mark Viduka, ty hráli v Leedsu. Není to teďka takový, ne? A Cahill, Pak Cahill tam hrál, je. Tim Cahill, no, hrál za Everton. On je teďkon v tom, jakoby... V tý, jako trenérský štáb, jo? Trenérský tým, no. Hele, ale jestli no, můžu to říct, tak já jsem před začátkem toho mistrovství té Francie teda se přiznám nevěřil. Ale určitě jim věřím, to, že porazí Austrálii, jako to sady. Ale jinak, že by to nějak vyhráli, a, jako je to jeden z největších favoritů, ale... A dokonce ten Tim Cahill je nejlepší střelec v historii, 50 gólů za australský nároďák. Fakt jo, hezký. Hernandez, zase nezabij toho syna, toho bratra zase, vole. Vy jste, toho druhého jste už zabili a ten další. V Africe se díváme na to, protože to je náš tým, tyjo. Poslal jsi babičce odkaz na YouTube? Jo, ta už vylezla, jí byla zima, tyjo. Tam vylezla, nebo? Vylezla ze stromu, nebyl signál dobrý, tyjo. Na stromu to honila. Jo, no. Měla tam talíže a to honila. Signál. No. Ne, docela buší. Bude hrajou. Jo, bude tam nejdou kulisy. No, akorát, že... No. Hele, tohle je Dčko a vítěz Dčka. Vítěz Dčka. No. Hele, na 50, na půl hod. D1. A to je osmý finál. No. D1 jde na C2. A C2 může být Argentina klidně. Když dneska prohrála, že to nevyhraje. Tyhle Mexičani se mi líbili. Mm-hmm. Mexičani se mi líbili. Jako Poláky mám rád. Lewandowski ví, že nedal ještě nikdy v kariéře gól na mistrovství světa. A dneska měl šanci z penalty. Viděl jsem tu penaltu, to jsem viděl, no, samozřejmě. Ale on tu penaltu kopal blbě. Tak, normální Žerho! Dělej jako Kuman, nebo tamhle, no. Dobrý, ty vole. Dobrý, ho přepálil. Čistě ale. Ještě máme balon, hele. Dobře. Dobře se hecujete. Čumajeny, no jak se jde, Čumajeny. Já Kamerun, vole. Kamerun. Karel Holub, jedině Uruguay. Hele. Černej kůň. Nádherně ho přepálil přes párky. Stávej. Musí bolet. A Dánové remizovali s Tuniskem, ty vole, a ty Tunisani byli docela dobrý, jako pak už nemohli. A Dánové se taky říká, že jsou jako takový jako skrytej favorit. Takový nenápadný a nepřesvědčili mě. Hrál, ne, hráli vlastně. Hrál Eriksen? Hrál. A hrál dobře. A hrál dobře, no. Vlastně byli dobrý. To je dobře, no. Tomu to přeju. Vyhraje Brazílie. No, Brazílie je samozřejmě velký favorit. Hmm. No, ale víš, jak to je, hele. Ale oni tak, oni jsou... Ale... Ten brazilský tým... Když prohraje Francie, nebudu tohle mistrovství paní Uruguay. To nejde! Já jsem v Uruguay byl a ta země bezvadná. Co tam je? To dávají v televizi normálně, na Nova Action. Nova Action nebo Vojo, nebo někde tam. A nebo i na ČD Sport, ne? Ne. Dneska ne? To má jenom Nova Action. Tak Nova Action. Jo? Ale to snad je normálně volně přístupný. Jo. A pak budou pak, no tak. Chorvatě, no, na ty se těším, jako co předvedou. Zítra hraju, ne? Hránu už. 11. Zítra jsou Chorvati už. Myslím, že jo. Zítra i Portugalsko, ne? Jo. A ty jsou s někým už silnějším, ne? No, to je vůbec zajímavá skupina, teď to je... No, ale... Belgie, Chorvatsko, Maroko, Kanada. Kanada taky. Kde jsou ty modré furt? Tam vidím jenom v žlutě. Ale, a pojď. No vidíš, ne? No!
Ty vole! Já jsem ho tam viděl, normálně do šibenice. Ne. Jo, skoro, já myslím, že to tam napálí. Možná poplival mikrofon teď. Ještě máme souseda nad náma, bacha, ten určitě přijde. A do desítky snad nemůže. Kde? Soused? No ty vole, to bylo těsně vedle. Tyjo, to by bylo 2-0 hotovo. No tak. Jako pro tu Francii. Nevidíš, ne. To bych se slíknul já už. Ty vole. Belgie, jo. Německo, no. Zítra Portugalsko nehraje. Aha. A kdy hraje Portugalsko? Já to musím koukat. Portugal, kvůli Kristiánovi. No, Vojta můj má rád Kristiána. Ten tvůj malej? Můj malej Vojta. A jako ne můj malej Vojta, ale ten, co je doma. Koukám na to už dost dlouho. Ale. Jo, oni jsou až v háčku. No, s Uruguayí budou hrát až čtvrtek někdy. Čtvrtek. A ve čtvrtek s Ganou, jo, to bude dobrý. Tak, a Uruguay mi hraje s Jižní Koreou. To se zblázním, to musím vidět. Ne, tak protože ty mi tam šišli v nějakém stavu, jo? A Suáreze mám taky mezi třema nejlepšíma střelcema. Moc ho nemusím, jako, ale... Myslíš, že někoho kousne? To jsem čekal, samozřejmě, vole. Proto jsem si nechal narůst takhle dlouhý, velký zuby. Upír jeden. Hele, co říkáte na ten stav? Na to pivko? Není to jako špatný, já ty stouty moc rád nemám, nemám rád černý, ale... Já taky černý, teda tomu nemám. A protože je sladký, a tohle sladký není. Slyšíte, nemají rádi černý, jo? Nemají rádi černý, ale já to mám rád! Já to zbožnuju! A přitom jsi na bílý Slovenky, ale... Já to mám rád! Počkej, já zamknu si doma teda. Nepouští ho o půli ven. Co je černý, je to můj! Já mám hnědou Slovenku, takovou. Ona je taková... Co to je brunet? Ty vole, koukaj na to lidi, můžu tady všechno říkat. No, a PS se snaží teda, musím říct. Jo, dobře. Nejde jim to. No, ale to je. Nebady, máte čas, klid, znovu. Jo? Ono se bude nastavovat zase 30 minut třeba. Jo? Já vám moc nefandím, ale to je jedno. 3-6. Válan by mohl přijít, ne? Já bych ho nehají na další zápasy. Proti Tunisku a tak dále. Hele, ale jako, že by si nějak nahráli, nebo přešli prostě tam nějak hezkou kombinací, to se zatím nestalo. Tam furt jenom to tak tahají. Tak Benzema jim bude strašně chybět. No tak všichni, ten Kanté, že jo, ve středu zálohy. No, protože ten tam dělal tu práci, tu špinavou práci. On někoho nepustil. Černou práci. No, černou, jo. On tam normálně rozbil všechny ty, rozumíš, jo? A není, jo. Jo? A teď Rabiu, on je dobrý, ale není tak dobrý, jak by to, jo? A pak tam je Čumeny, on je mladý. Jo, sice hraje v Realu, ale nemá tolik zkušeností. Vidíš to? Jo. Griezmann, probuď se už. Ten usnul v Barceloně, ještě se neprobudil. No, ale ten se probudil trochu. Ale ten je rychlej. Ale dobře ho zdvojujou, no. Ale je strašně rychlej teda. No, on ještě ukáže asi. Bohužel. Jo. Schválně se podívám, jak lidi typujou na té naší typovačce FanRivals, té aplikaci. Typy zápasu. 2-0, jo, Francie a Austrálie, takže první číslo je Francie. Jasně. 2-0, 2-1, 2-1, 5-0, 4-1, 3-1, 3-0, 1-0. Tak no. Takhle to vemu. Má někdo Austrálii? Myslím si, že ne, jo. Ne? Vy tam máte Žirua. Nahoru, on je vysoký. 1-1, Vojta, Vrhel jako já. 1-1. Takže nějaký remízy tam občas jsou, ale jinak všichni věříme. Ty ale jako ostře. Hele. Počkej. Hele, podívej si. Ritz 5-5-0. Hele. Mareček další hlasí. Ne. Tady je fotbal. Dobrý, paráda. Maxim hraje v divadle, tak na něj můžete někdy zajít. To si pak dojdeme. Hele, nikdo na té naší typovačce nedal Austrálii zatím. Jakože by vyhrali? Co? To si ty? No jo, aha, to jsem nevěděl. A ty máš 1-1 teda. To si ty. Teď to bude. Nikdo nevsadil na tu Austrálii. Nahoru. A myslím, že nikdo nedal Giro, Arábii. Giro, gol! Rabiol, ale si mu měl prdel. To je jedno. Teda zadek.
Takhle to má být. Žíru tam je, jsou všichni vysoký. Tamhle, tamhle. Dělejte už. Hezky no. Máme toho souseda na náma. Ale hezky to za... Hele. No tak, hele, kdyby začal žvat, já půjdu tam. Hele, do desátý musí být v klidu, ne? Nebo dostane. Nebo já tam zajdu a on uteče. Jak mě uvidí, uteče. On pak napíše na úřad a máme povinnost. Ne, ne, já můžu, když jsem nový majitel tady. Jo, počkej. Hele, nebo je to nakonec ještě offside-ek? Ne, možná to bohužel bude. Ne. No. Ty jsi moc nenadoval, vy. Ale on byl mezi nima ještě. Jako furt žiju. Jako nejsou, já nemám ani jeden tým, kterýmu bych jako fandil v tomhle tom, ale musí vyhrát z Francie, protože jsem si to tak typnul. Hezký docela. Jo. A bude to zajímavý, ale ještě. Ale teď už musí už, jo, druhý gól, jo, a pak třetí a tak dále, jo, žádnej, jo. Vopulit, jo, zabit ten máš. To nedostaneš do mnoraž, ale. Zabit máš hned už teď, nečekat na nic. Ježišmarja, co dělá? Ježiš, to byl rok ještě, ne? To... No. Pane bože. On si myslí, že to stihne. Hele, do prdele, money v prdeli. Asi se jezde, jo. Do prdele, money v prdeli. Jsem sadit dnes, jenom mám tu typnutý, no. Ono to zatím, hele, jako na to sázet moc nejde. Nejde, no. A kdybych sázel, tak určitě tam dám tu Argentinu a tiket je v ryti. Tak normální, čumený, normální, jo. Upamecano, normální, co tady vidíš, jo, Dembele, vem si to. Žercho! Debile jeden, tohle, co čekáš, ty vole, zase vzadu. Jo? Africký komentátor. Víte, kolik je hodin tady a sedíme u toho? Aby bylo jasno, Maxim je z Beninu, že jo? A no? Přišel jsem studovat žurnalistiku sportovního komentátora. Vy studovali sportovní komentátor. To si píš. Ale no. Je to pravda, že jo? No. Chtěl jsem komentovat. A nedělal jsem hokej v Africe, ale teď asi ne, no. Takhle jsem skončil. Africký národák, vole. Hele, ty vole, nechcete tam na bankovní účet pro SS maminky v nouzi v Česku? Jistou Ukrajinu, to už je trapné, jo? Tak jo, přišel, koukej, vole. Nemusí koukat, ani jo. Jo, koukej, jo? Hele, ty vole. Jo? Hlavně, že peníze půjdou na dobré věci, rozumíš mě? A že to Ukrajina nebo tady, ale teďkon potřebujeme tu Ukrajinu trošičku držet. Hele, děti v krytech se chtějí taky dívat na fotbal. Obsaď. Offside, no. Ale on je dobrý tam, on si tam postaví. Žudu je dobrý. Taky už mu, kolik onomu už mu bude? On je starší. Ale on je rád, že tam není Benzema, i když... Příště dáme nějaký jinou sbírku. Teď máme Ukrajinu. Tak. Hele, kolik je Žirudovi? Maxime. Máš loupisky? 300 něco. 4 třeba už? To 300, ne, 300 něco už. 36. Tady je Francie. 36 nebo kolik? 36, 7. Fakt to ne, to dej. 4. Ale 4 bych si tak. Ale. Kolik? No, 86. Tak 36. No. Nekecej. Jo? No. 36. Jsi to rychle spočítal, jsi dobrý na matiku. A tak trošku. On je jeden z těch, a dával nejvíc gólů teď. On je ten, který dával nejvíc gólů. No počkej, tě, počkej, kde jako myslíš? Jako dřív, jako trochu. Francie. A mě tam pošli ty raty. Serte na tu politiku radši. Ale dal jsem to tam, jako protože mi v dnešní době prostě přijde takový. A to v druhý půli nevíte, co ještě rozjedeme, no. Koho budete volit za prezidenta. Mě. Maxima. Jo, a dáme si Bečerovku. Bečerovku. Bečerovku, no, maka, to je velký pan Bečerov. Jo, jo. Hele, dáme si francouzský, protože padnul gol. Ne, on tam nebyl. Dáme si tady toho Pale Ale'a australského si schováme na potom a dáme si tady to Gosečko, to bude, Gosečko je takový, že jo, ovocnější a to je Francie. To je Zihu, o Francie. A to je pivo?
Dneska jsem to kupoval v nějaký pivo. Myslíš, že to je pivo? V bile. Já nejsem si jistý, že je to pivo. Spaříš, že to je. Ne, nejsem si, že je to pivo. Je to pivo, má to, hele, ale... má to 4,5. To je ten stout je... měl. Hele. Uuu, 2-1, už brzděte pomalu, mám tam ty 3-1, ale dobrý. Už mi padnul ten typ. Ty už jsi schořel. Ty jsi už schořel? Maxime, se sám měl z těch radovat. Já měl 1-1. Jsi myslel na toho souseda nad náma. Hele, ty vole. Omlouvám se všem divákům. Ten to slyšel. No, co diváku, ale mě, vole. Ten to slyšel, ty. Mě to fláknul přímo pod rybák. Hele, ale říkej mi pravdu, ale stejně ten tým není dobrý, jo. Ten francouzský. Jo. Že dávají goly, to je, jo. Jo, ty, že, jo, technicky no. Trochu jsou patrovíš, ale když přijdou opravdu týmy, no jo? To se uvidí. To, já. Sit Eiffel. Eiffel Gosse. Taky na cucenom. Eiffelovka. Děkuju. Hezky. Eiffelovkový Gosse. Hele, zase, hele, Rabio, jo, hele. Fakt dorovná Rabio. No. Rabio dobré, tě. Hele. Ty prdě. No to je. Ty prdě. Já od něho ovocný. To není pivo tohle. To je gosečko, to bude jako... A to bude sidr nějakej. Ne, to je pivo. Počuchovaný. Jsi sidr? To je sidr tohle. Nebo sigl. Asi Eiffel. No. Z Eiffelovky. Ale z tohohle. Hele, vidíte? Už nemáme černé pivo. Máme ležáky. Gose. A to znamená, že to tady leželo vzadu ve skladu někde. Aby vám řekl pravdu, to Francie moc nechutná, ale dali góly. Ty jsi mohl. Radši Austrálie, až prohraju. A dobré pivo. Čekal jsem na vaše komentáře. To je jaký sidr tohle? Sidr není, je to hnusný pěkně. No, to bude, že... Je to hnusný. No, a jo. Stálo 75 korun lahvič. Ty vole. Ale je to zážitek. No. Jo, je to určitě. To jsem vám chtěl udělat takové. Kup si ho zítra na večer ještě. Ne, už ne. No. Ty seš vůl, co tam děláš? Ale mám tady božolé vlastně. Můžem si dát božolé, když ta Francie. Hele, u kape mano, nebo jak se jmenuješ, normální tam. Do Kataru, ty vole, co to tam děláš, podívej, jo. No vidíš, tady to chytilo. Tady byla chyba. No, tady to bylo, no. Jo. Krásný. Kolik má Andrej těch gólů, kdo to ví? 50 něco. Dřív to byl Platini a pak už Andrej Platini ho. Platini má 6. He? Platini má 5. Koho? Golu? Ne, jako v národním, to je v národním, to je v národním, ne, v národním. To jsou goly na mistrovství světa, jo, v nároďáku. Ne, v tom, nám. Hele, taky jsem se ptal minulej podcast v neděli kluku, proč nám, když nechybíme skoro na žádném euru, no nechybíme, od 96. Proč nám nejde to mistrovství světa? To mistrovství světa nejde z toho důvodu, jo, já ti to vysvětlím, jo? Ne, poslouchej. To nejde z toho důvodu, že ty trenéři si to pletou. Oni si to pletou, jo? Jsou to dva různé, jako normální, jako, jo? Jsou dva různé zápasy. A oni neumějí, jak se to říká, rozdělit ty síly na ty dvě kompetice, nebo jak se to říká. Jako na ty kvalifikace. Jako na tu odvetu, jo. Ne, na ty jo, dvě soutěže. Soutěže, děkuji, soutěže. Jo, takhle, no. Jo. Ne, tak tam teďka jako nemáme asi, jo, prase. Jsem si krknul, no, to je asi tomu krkací. Ale, co se omlouvám. Ale nemáme prostě teďka jako hráče na to, no. Ale taky jo. Hlavně je tam podle mě, za mě teda, když jsem vám dal otázku a teď si sám odpovídám, tak za mě je tam těžký se dostat, protože pro nás, protože tam je méně místa, že jo, pro tu Evropu. Hmm. To je problém asi. Ne? Ale všichni už tam budou 48, tak... To už možná šance bude, no. Šam bude. Ale to tam bude i Lichtensteinsko. No. Počkej, a to je už za 4 roky těch 48? No. To je Amerika, Mexiko, Kanada? Ne, tam bude 48 týmů. Takže 32.
To znamená, že Afrika bude mít o něco víc trochu a každý ty kontinenty budou mít o něco víc, no, aspoň jeden navíc. Jo? No jasně, no. Počkej, kde je těch 48? Jako 48 týmů. Týmu, no jasně. Na příští mistrovství světa nebo už na EU? Na příští mistrovství světa. Na EU je blbost tolik vlastně. Na příští už. Na příští, no, a příští je za 4 roky, to je to Mexiko, USA, Kanada? Nevím. Mám teď pravdu? Nevím teď. Já myslím, že jo. Mistrovství světa ve fotbale 2006, jo, USA, Kanada, Mexiko. Dík, Honzo. Díky. Je ten tak? Je dobrý, Honza. Honza, jsi dobrý. Encyklopedie, přijď někdy do podcastu. Pojď někdy, pokecáme tady. No? Ne, budete... Hele, mexická vlna. Jo, ale ty Mexičani. Co říkáte, nebo takhle, co říkáte na fanoušky zatím na mistrovství světa? Na atmosféru. Jo, nemyslím ty placený. Ne. To jste viděli, ty habity kostkovaný, červeno-bílý, chorvatský habity. Nejlepší byly dneska ty Saudské Arábie. Ne, nejlepší byla ta Angličanka, to jste viděli? Dobře. Tu Anglánku? Ne. Na těch jezdících schodech ukázala normálně. Čuča. Čuča. O, tak já jsem, ty jsi se ptal normálně na fanoušci, jo? No tak ta byla nejlepší faninka. No tak ona je jediná, jo? Jo, ale já si myslím, že dneska, jak vyhráli, jo, jak tam zpívali všichni ty, byli úplně zelený. Saudi, jo. Where is Messi? Jo, pojď na jedno z nich, where is Messi, jo? Já jsem viděl teda jediný fotbal, abych se pravdu přiznal, a to bylo včera America Wales. Hmm. A to musím říct, že to byl super fotbal a se i ta atmosféra byla dobrá na tom stadionu. Můžeme se provodit na druhou půlku a už. Ty kozy byly z minulého Eura? Ne. Fakt? Já myslím, že to bylo teďka v Kataru, že to bylo teďka, kdy hrála Anglie. Aha, já jsem viděl to video na mě. Jo. No ale, co jste říkal, já jsem ti chtěl něco odpovědět. Že dobrý fotbal včera Wales, jo, jo. Wales a no a Wales měl dobrý kotel, mi přišlo jako. No celkově fandili dobře jako, no. Ale tím, ale on je to tím, že oni jsou v červeném, tak to je hned vidět. Je to vidět. No ale Mexičani dneska byli boží, ty vole, a bylo jich tam teda mraky. A oni ty jo, Američani bylo se no já lepší. To mám rád, tu Jižní Ameriku. Hele, to píšou, nejlepší atmosféra, no, a zápasy zatím. Jo, taky mi přišlo, ale tím, to Mexiko si myslím taky dobrý, ne? Ne, ho tak, co ty? Dopředu, vole! Ty, co tam hledáš vzadu? Hraješ se vepředu, Chuameni. A on jede tam vzadu. Kdyby ho tam, on by dal na Jorise. A někdo by tam uběhl a to bude 2-2. No ale mě už by to nepomohlo, já jsem sázel jednou. Ne, já jsem 3-1, mám typ 3-1, jsem ve hře. Jseš plnul ještě, jseš ve hře. Prosím tě, nahoru! Vem si to, dej mu to, Krizman, úplně tam, to je ono, dej to tomu tam, dej mu to tam, Porsche, vem si to Porsche, gola, dej to, no prdele, omluvám se, co tam hledáš taky, máš tam být na tvé straně. No proto mě proto jsem si myslel, že to je vodní odvážný, že tam ty kozy ukázala v Kataru. Podívej se, vidíš to? No to bylo z minulýho, tak to se omlouvám, to jsem nevěděl. Přitom ukázal jenom kozy, viď? A docela pěkný. Jo? Najdě si to video. Maxime, divím se, že ty si tu blondýnku ještě neviděl. Neviděl, no, protože znáš to. Takový čuňák, největší čuňák zvěděl. Hele, v mém věku už některé věci nevidím. Hele, když tě tady máme, tak jo. Jak vidíš africký týmy na mistrovství světa? Já mám pocit, že ani jeden nepůjde do jakoby víc než osmi finále. Je tam Kamerun. Kamerun tam těm je. Těm chybí, teda v Senegalu chybí, ne? Senegal tam Senegalu je, Tunisko tam je, Maroko tam je a Ghana. Maroko, no. Tunis vlastně taky, ještě Afrika, ale já tu Severní Afriku neberu tak jako africký týmy, ale jasně, jo. Jsou to africké týmy. Jsou, no. Maroko, Tunis, Kamerun, Senegal. Čtyři? Ghana. Ani jeden nevidíš na postup ze skupiny, jo? Jako ze skupiny, jo, ale až na 8 svý finále a pak tam ta končí. Uh-huh. Spíš, no. Ale bych řekl, že kdybych sázel procentu, jo? No. Tak je to nějak 25%,
že nějaký tým tam půjde dál. To je dost, ale. 25%. Dál než... než finále. Jo. Jak se jmenuje to video? Tady se ptá Petr, Patrik Sojka. Hele, nevím, nějak to na mě, někde to na mě vyskočilo. Senegal. Jo, anglická faninka ukázala prsa. Třeba včera, jo, nebo předvčera, ten Senegal mohlo vyhrát, protože Nizozemsko nehrali vůbec. Nic? Jo, no ty Holanďani, takový favorit a jo. Nebylo to... Nebylo to dobrý zápas vůbec, jo. Hele, Maxime, hraješ s náma Fan Rivals typovačku, nehraješ, viď? Zatím ne. Já jsem ti neposlal odkaz, viď, jsem blbej. Já mám blbej telefon. Má tlačítkové Alcatel. No mu nejde mu aplikace. Aligátora má. Griezmann. A zapomněl jsi hlavně dobý kredit, takže... By to ani nepustil. Nemám dobitý kredit, vidíš to? Zmávej kolik. Hele, díky. Tady, co? Tady za to šlo se v Kataru, zdravím Maxima. Čau. Kolik je Griezmannu? No. Ale přes 30, ne? Ale stejně, oni tam nemohou ukázat kozí, ne? 91. Nemohou tam ukázat kozí, ne? Kataru. Tam nemůžeš nic. Ale můžeš, ty jsou keci, ty ale. Maj... A že ty to tak vidíš? Ne, protože tam mají hotely, ne? Nikdo tam nepřijde do hotelu a rozumíš, jo? A minibáru bude tam mít normální... No tak asi se nemusíš jo? Sprchovat. Dobrou vodu. Dobrou vodu, ne? Tam je? Ale akorát, že veženě... Ne. Nebo co chceš teďka? Tak dobře, že v hotelu máš tam ledničku. Jasně. Jo, na pokoj. Hotelu máš na pokoj ledničku. No, a tam nemůže být jenom čistá voda. Většinou že... tam taky... Jo, alkohol na hotelu alkohol tam je. Na hotelu pryt, no. Nebo v hotelový lobby. Jo. Si můžeš koupit strašně drahý otáč. Jo, akorát, že veženě nesmíš porhošit, jo, víš, takhle to je. Jo. Hele, když dělají tehle metle, tak ostatní mohou na to zapomenout. To je nevedlý. Jo. Tak, jo, že pijou pivo nebo nepijou, to je jenom, jo. Jo, je to její zvyky. Budu tam, budu to respektovat. Šidu no do Prahy a dám si svoje 10 kousků. No, ale tohle, opravdu tohle co? Francouzské pivo. Eiffel tady. Aby vám řekl, to je na nic. Ty už nemůžeš, to já to řeknu. Já už nemůžu. Hele, nakonec musím říct, že když to piju díl, tak je to takový osvěžující. Postupně. Jo, tak já si počkám na ten lok. Jo, postupně. Doporučuji všem, kdo to sleduje. Na Netflixu je teďka ten seriál o těch úplacích FIFA, jmenuje se to FIFA pod povrchem. Mm-hmm. Rozkoukal jsem, nemám čas, viděl jsem jenom asi půl hodiny prvního dílu a teda stojí to za to. Úplatky, že jo, jak celá FIFA vznikla, zločinecká organizace, prostě dobře. Je to šílený úplně. Hele, vždycky je, že kde je hodně peníze. Jo? No udělali z toho business. To vždycky zavání jako nějakou korupce. Evropská unie, všechno, jo? Jak jsou tam hodně peníze, jo? Fondy a takové, jo? Tam vždycky, jo? Hele! Gol! Tak tohle byla ale tutovka. Tak Mbappé nejlepší střelec nebude, na mistrovství světa. Tak teď se může usmívat, protože zatím no tak vedou, už si dal taky patičku i. Jo. Zavolej do nebe. Hele, máš Xbox? Nemá. Ne, on nemá. Nemám. Asi tě chtěl někdo vyklepnout ve FIFA online. Co? Anna Hálová tě chtěla vyklepnout ve FIFA. Jo. Bráníku, jaký zatím bereš místo v tabulce? No to ani nechtěj vědět. Já jsem nějaký 150. Ne? Ze 150 nebo ze 149. Schválně se podívám teda. Jestli to chcete vědět. No pero, no party. Zdravím do Vršovic. Bratr mi píše, hele jsem blbej, nebo já, prostě nemůžu najít, kde dávají tu Francii. Jo, on co nedělá. Já se dívám na náslole. Nova Action, Matýsku. Nova Action. Já mu odepíšu, dáme si. Nebo Fojo. O poločase pauzu. Hele, hele, hele.
Ty vole. Ale ty vole, ty vole. Ty krávo, 2-2 normálně. Hele, za mě teda zatím hodně dobrý fotbal. To byl šatňák, ty vole. No. Aktuální žebříček, tak teď se mám najít v žebříčku toho Fun Rivals, jo. Já nemám moc bodů. Hele, schválně, první má zatím 28 bodů. Ondřej Crhák už odskakuje, protože druhý má 22. Ty, ale USA. No a já jsem... Hele, podívej se, ty... Kdyby tam nebyl. Ne, nevidíš to? Hele, Braník 33. 33. Já jsem měl remízu totiž, mě vyšla ta remíza Mexiko-Polsko. Zajímě. Ale měl jsem, no, ne přesný výsledek, já jsem 2-2. Hele, jak se jmenuje typovačka? Tvoje. Fun Rivals. Fun. Mobilní aplikace. Je to... Na mém YouTube najdeš krátký, minutu a půl, video dlouhý, jak na ní, jak na tu typovačku. Furt je tam spoustu zápasů, můžete se přihlásit klidně ještě teď. 6 minut nastavení v poločase, to nastavení zábava. Já tomu nerozumím, tomu nastavení. Zase ošetřovali jako... toho Hernandeze, že jo? No jo, no. Hmm. Ale jinak by se normálně, jako mě to nevadí. Ale bys... to je docela dost i na to. Tak kde ty jsi, želízko? No já budu někde dole. Typuju to, že budu... A ne, stíš si typnout všechny, protože ne. Občas se... Takže, ne, tak jako to nemusíš, budu... nemusíš to mít natypovaný všechno, a taky typuju vždycky no, ráno. No, jsem první zápasy. Jo, takže, tak, takže ti nějaký tak bude... Tak to jsem do stovkou. Maximum, můžeš zatím komentovat. Hele, podívej se. Teď akorát, ten netypuje, ten to. Počkej, to už jsme tě viděli. Už máš nějaký dobře. Mě ta typovacka nejde, strašná aplikace. Vysvětli mu je tomu. Je teda pravda, že mě to za začátku taky nešlo. Já jsem se taky musel trochu naučit, no. Ale... To potřebuje... Jo? Trpělivost. Maršovický má určitě špatný mobil. Máš tam... kredit? Kredit? Máš tam kredit? Jo? Jak typujeme Slávy, že dopadne v lize? Maxime. Prvný. Maxime Slávista. Nechci. Já jsem Slávista, je prvný. 119. Železo je 119. A já jsem 33. Vyhrajeme ligu. Já mám štěstí v lásce. Já jedu ráno vždycky do práce, tady si jdu do Váčku a tam si natypuju ten den. Dál netypuju nikdy. Jo, prostě jo. Ráno to. Ale... Já doufám, že Slávy skončí za Spartou. Kolik bys na to vsadil? Nic. Ne. Co říkáš na spartianský kotel? Jako Spartan. Je to smutný, no. Já jsem tam byl na tom, jak odešli z toho. Je to smutný, jako... Ale jako na druhou stranu to chápu, no. Už to trvá dlouho, no. Ta frustrace prostě já roste. Já taky chápu trochu, no. Ale hele, normálně by to mělo být... Jako že... na Slávě se tohle dělo někdy před 10 rokama, jak to tam začali demolovat vlastně úplně. Tak teď se to děje na Spartě, no. Ale zase musím říct, že jako hráčsky se ta Sparta začíná zvedat. Nečekal jsem, že na tom Baníku vyhrajou. A třeba hele, ještě můžou... zabojovat o druhý třeba, no a první asi ne, ale třeba o druhý, o třetí. By mohli na jaře. O třetí. Budíme. Ale to vedení je samozřejmě... vedení, no. Ne. Vaníku, nechceš jet nikdy do USA na NHL nebo... Pojedu, doufám, že jo. Ale žena mi říkala, že se mi prej nechce. Já to tak nenápadně zkouším, já chci jet na ty fotbaly na Barcelonu, chci jet, mám plány, v březnu jedu na derby Crvena zvezda Partizan. Byl jsem. Tak chceš? Byl jsem. To je největší derby. Na Marakánu jedeš? No, mm-hmm. Zvezda hraje 1. března doma, no, už jsem se Srbem kámošem domluvený. Tak se připrav, no, to je hukot. No. Bude to mazec, víc. Já tam chci natočit o tom video právě, takže to je věčný derby, no a pak chci na... Hele, ale myslím si, že na NHL teda, komu odpovídám teďka, Radek Kepka, že na tom NHLku nebude zas taková atmosféra. Mě by spíš lákalo, jako hokej mám rád, americkému fotbalu ani baseballu moc nerozumím, ale lákal by mě víc jakoby z toho diváckého hlediska možná. Jako co se děje na tribunách a tak. To grilování před tím americkým fotbalem na těch parkovištích, to bych chtěl jako vidět třeba. A tak to se děje třeba. No, to je před jo, jo. No, a hlavně, když je playoff, tak to jo. Je tam jako velkým.
Ale třetí gola, bude klid už. Mireček, nebaví, je to Mireček. Co říkáš na to, že normální? Co normální? Normální, že Argentina prohrála, normální, tak... Co typovali? Jo? No, protože tak... Poločas. Když máš... Máme to poločas. Jo, když máš v týmu... Když máš v týmu... Messiho, tak... Očekáváš, že bude to lehce. Ale fotbal je vždycky překvapený a proto to máme rádi. A proto to máme rádi. Jo, tam jsou vždycky nějaké, znáte to. Mňam, mňam, mňam. Cože, jaký mňam, mňam, mňam. Hele, kdo chce, může se jít vyčurat. Já nevím, jestli dám pauzu, nebo můžem tady, můžem jet dál a my se během toho třeba půjdeme vyčurat a můžem odpovídat na nějaký dotazy nebo tak. Jak chcete, anebo můžu vypnout stream na 5 minut a dáme si pauzu. To si řekněte. Dáme si tak pauzu. Si dáme. Tak my jsme zpátky za 5 minut. Nikam neodcházejte, nebo se jděte vykadit třeba. Ale jenom 5 minut. Tak pět jo. Minut.
make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Jsme vyčuraný, jsme tady zpátky, ty jsi teda pěkně vyčuraný. A spát. No, a nejvíc vyčuraný je Maxim Mededa z Beninu. Hele, než to začne, vzal jsem si mikinku, tady netopíme, protože šetříme tady, to je, tady se topí plynem. Všechno na plyn, a tam jsou zastropovaný ceny. Zastropovaný. Maxime, pojď do záběru trošku. Já už jdu. Když tak, než to začne, můžeme odpovídat na nějaký dotazy. Spartianský kotel v pořádku, ty rádoby fanoušci, co chodí na Letnou, tak málo kdy pojedou na výjezd do kotle, jezdí všude. A to nejsem, na výjezd za to kotel jezdí všude a to nejsem Spartan. No. Marek Kopecký, užij si srbské derby, taky se ho chystám někdy navštívit, chtěl ho zažít přímo kotle Zvezdy, ale to je prý velký zážitek. No, je to, myslím, Máro, i dost vohubu. Úplně bych to neriskoval. Hlavní tribunka to jistí. Ty jsi to zažil, no tak vyprávěj. No neuvěřitelný, jako my jsme zažili to, že jsme šli vlastně pěšky na stadion. No. S několika tisícema diváků, najednou se to zastavilo uprostřed silnice, nevím, jestli to byla nějaká dálnice, nebo prostě dvouproudová silnice v jednom směru. No, Marrakeši. Bělorusko, to je to. No a pak údajně, protože mám kamaráda z Bosny a Hercegoviny, takže ten samozřejmě poslouchal, co si tam lidi říkají, a údajně tam někdo z kotle Partizánu postřelil policajta. Takže my jsme se dostali na stadion jen tak, že fakt neviděli jsme rozcvičku nic. De facto jsme slyšeli písknutí do píšťalky, nějakou první minutu jsme teprve přicházeli na tribunu. No a to, co tam předváděli ty fanoušci, to bylo neskutečný. Teď jo, myslím si, že Partizán v tom zápase byl hostující, dával prvního góla. No, naopak teď bych kecal. Je to, jo, to 2-3 roky zpátky jsme tam byli. Bylo plno? To bylo ještě před covidem. Bylo plno, před covidem to bylo, jo. A říkáme po Kristu před Kristem. Nesmysl, tam jako ten hostující tým, já teď nevím, kdo, nechci kecat, jo, ale hostující tým dal prvního góla a fréři začali házet zapálený sedačky a dýmovnice a něco všechno, a my jsme viděli fotografa, který seděl za bránou na té rybářské židli, tak tam mu začalo hořet.
jsme si dělali srandu, že asi jako když mu v neděli řekli, hele zítra jdeš fotit tvoje derby, tak byl asi nadšenej. No strašný, strašný, ale jako skvělý zážitek, ten kdo prostě má rád fotbal a tohle to si užívá, tak doporučuju. No. Ale opatrně, opatrně. Opatrně, jasně, i mi tady píše, že samozřejmě tam nemají rádi kamery a mobily. Já tam snad jdu, nebo půjdu tam s kamarádem, spolužákem ze základky, on je Srb a je, vystudoval tam filmovou školu a je jako i režisér, dokumentarista. Co jsi říkal, on je Srb? Srb, Srb, no. Srb? Ne, Srb. Jsem Srb. Srb. Já jsem slyšel P a říkám tak, jo. Co to je za Srpa? To je za Srpa, ty. No a on domlouvá nějakou akreditaci a že o tom právě natočíme pěkný video a že by nás tam mohli jako i provést a tak, jako že by to mohlo být pěkný, no. Jako, že bych měl třeba nějakou vyznačku, nezabijte mě, nebo tak, jako něco. No. Velký zážitek je samozřejmě druhá liga, no tam se chystám, dokonce třetí, ne? Drážďany hrajou třetí, myslím. Tak tam to správně, jsme byli na stadionu Bělehradu. Tam se chystám už Červený zvezdy. Červená zvezda, Marakana. No, tam jsme byli. Bylo plno. Partizán jako hostující tam dával ten první gol. Myslím, že to skončilo plichtou. Neskutečný. Fakt jako uvidíš sám, no. Vyprodáno plno. Taky lísky jsme sehnali de facto přes někoho v Bělehradě, že to nebylo. Ale myslím si, že se dají i sehnat normálně tady odsaď, že jsou i dokonce. Pokud člověk nebude mít kliku, že to koupí online. Ježi, Pancer se nedívá. Pancer se nedívá. Píši něco? No Jirko, on mi normálně lajkoval, víš, já jsem sdílel, že tady Jirka budu. Jirka Pancer, hele, herec, možná ho znáte jako Eddieho z ulice, tak ten bude v neděli. Ten bude v neděli. V neděli se díváme. Na co? Na co tak se podívej do kalendáře. Nebo jsi si nám posílal? Já tam mám dole je rozpis, myslím, že je to... Je to co? Neděli? V neděli bude stream. Jaký stream? Belgie, Maroko, Chorvatsko, Kanada. Ani jedno, v 8. Co se hraje v 8 v neděli? 27. Počkej, já se podívám do té konverzace. Já jsem to zapomněl. No. Ale Vojtěch Bráník. No díváme se na Španělsko-Německo. Španělsko-Německo. Koupil jsem španělský a německý piva. Vojto, je možný, že jsem tě viděl na v nějaký reklamě na hokejistický helmě? Ano. Dál bych to nerozmazával. Najděte si ho. Dokonce tam hraju hokejovýho rozhodčího v té reklamě. Oni to zase začali dávat teďka. Jo, znovu? Takový ten švédský nábytek. Jo. Jak sponzoruje hokejový rozhodčí na mistrovství světa. Ale, že by mi to tam úplně dvakrát šlo, se říct nedá. Skonto nábytek. Skonto to není, myslím. Ne, hele, vidíš to? Tiki taka. Ne, tady. Co? Vojty je možný. 8000, nekecejte, já jsem to chtěl, chybělo mi asi 6 dneska. Do 8000 odběračů. Tak já ukážu péro teda. Jaký péro teda? Dobrý. Oj. Jenom jako se ukázal. Já mám fakt radost. Hlavně, já jsem na to dneska ráno myslel. Oni to odrazu v těch hlavích. Ježíš. Já jsem na to dneska ráno myslel. Tyjo, to manželce zase budu doma. 8000 mám 8000. A bude? Bude? Nebude. Nebude. Ne. To mě nepřipustí. Hele, jdeme radši řešit fotbal. Ne, tak to se vám moc děkuju. Hele, ještě někdy v červenci vás bylo 600 nebo kolik a teď je tam 8000. Hele. Mám z toho velkou radost. Tak musí El Clásico, no. Nebo River Plate a Boca. Já jsem na té Boce byl. Jo, ale tam je, jako to derby je samozřejmě peklo. To by bylo super. Ale tam je, že jdeš na Boku třeba a tam nesmějí hostující fanoušci vůbec. Oni by je prostě zabili. Nebo zabili. Prostě jako, takže, a ne jenom derby. Jakýkoliv. Only Boca. Only Black. Prostě. Jo. Hele, vidíš, náš tým tam hraje. Žiru.
Ale oni nehrajou takový velký fotbal. To derby, no. Ještě tam byly dotazy, ještě jsem tam viděl. A Hebráníku věří, že Argentina zvládne vyhrát oba zápasy, postoupí ze skupiny, ustojí ten tlak. Omlouvám se, pokud si to říkal, ale komu fandíš? Hele, myslím si, že ta Argentina ty dva zápasy dá a úplně v pohodě postoupí. A fandím Uruguayi. Samozřejmě. A pouštím časomíru, na to vždycky zapomenu. Tak co si dáme za pivo? Ten hele, si... dáme si Francii nebo Austrálii? Já bych šel na Austrálii. Austrálie. To můžeme dát. Coopers. Jo? Coopers. Už, není to, čer, už Coopers. To není černej. Ale tohle je desina podle mě. To nevadí. Ne, to je pale ale. No a je to 4,5, to bude taková 11. Jak by řekl mu jeden nejmenovaný kamarád, dáme si to pale ale. Pale ale. Jméno. Řekni jméno. Počkej, doženu trošku. No. Doženu čas. Tak. Tak jo, tak. Hele. Pale ale, ty už pale máš limonádku. Já už jedu. Na dietě. Já jedu limonádu. Ty jedeš dietu. My zítra. Australský Coopers. Hmm. Hele, ale i ten černý stout nebyl zas tak hrozný. Ne, a to nebude v pohodě. Já jsem zač... Nechám si to vždycky takhle ležet, aby tam ty vitaminy byly dole. Rozumíš mě? Jo, to je dobrý. Rozumíš mě? Pada! Rozumíš mě? Hele, fakt tam mám ale... 8000 odběratelů, já jsem fakt ale docela nadšený. Ale když se, kdy se podíváte na ty hráči z Francie, vidíte, že všichni vypadají jako... Jako ty? Moji jsou všichni hubený, vidíš ne? Kromě tohohle, jinak všichni jsou hubený. Nenažratý. Hele, vrací jsem 9 let, tady píše někdo, Patrik Sojka, 9 let pracoval, na Hradci jsem byl několikrát na fotbale i na hokeji a na fotbal se tam těším moc na nový stadion. Na nový stadion, tam přijdeme. No. I já. Jsi tam taky byl, vy? Vrací. Vrací bude nový krásný stadion. Zůstavu Lízátka? A 4. prosince, Lízátka tam myslím je v tom projektu, zůstává. A 4. prosince tam je derby hokejový s Pardubicema, ale já chci toho 4. prosince jet na hokej točit. A 4. prosince je jak derby Hradec Pardubice, tak i Kometa Sparta, kam mě to taky táhne, tak to jsou dva jako dobrý zápasy na to video. Akorát seš je do Brna? No dám si tu D1 nebo ten vlak. No. Nebo autobus, tam se žene taky. No, no ale aby jel pak ještě večer zpátky. Je do Brna. Ale ty jezdou furt, ne? Ne, na tu Kometu. Je to Pardubice mají nový stadion taky, no jasně. Fotbalový. Fotbalový. To ještě staví, ale. Jsou tam dobrý kuruny. Do Drážďan jedem. Beru tě za slovo. Fakt jako na jaře. Já už jsem tam chtěl za ten poslední zápas, ale jedem. Máma tam jede zítra nakupovat. No jo. Už kamma se nasvářej a jedou na trhy. Jo. A na bratwurst. Na vánoční trhy. Tam je to hezký. Moc hezký. Dobře. Hele, Austrálni jsou našláplí po půli. A ty jsou klokaný! Teď nastoupí McLaren a přejdou jak fíky. Ty jsou klokaný dobrý. Hlavně ať nenastupuje Degenek za Austrálii. A jak s Feyenoordem může být taky dobrý, no? Jo, že koukám na ten... Degenek nehraje? Degenek je se na tom. Ty jsi říkal, že je... On je tam, ale no, zatím ho nedali dovnitř. Nechtěli ho dát dovnitř. Dembele, probuď se a dej tam gola, že klid už. 3-1 jsem typoval, tak si 3-1, jo? Ani gol navíc, rozumíte mě? Asi jo. Hele, tady píše Radek Pánek, Radku, jo, peklo v Řecku, jasně, to mě láká. Hele, celý Balkán, já bych chtěl udělat takový balkánský speciál nejradši prostě. Kdybych na to měl čas, tak bych jezdil po Balkáně, po fotbalech a bylo by z toho úplně super videa, podle mě. Ale musím na to mít čas. Musím mít tady víc odběratelů a dát výpověď v práci. Gól! Nikdo tam nebyl normální. Ty vole. Dobře. A ještě k tvýmu druhému dotazu. Prosím tě, když jsi byl v Jižní Americe, jsi neměl strach? Tam ta kriminalita je fakt obrovská. Hele, my jsme tam byli s manželkou, 7 měsíců jsme jezdili autíčkem, který jsme si tam nechali poslat. Oh, ty vole, ty nůžky. Ale já jsem ho tam viděl. Hele. Na Mighty, jo? Jo, na Mighty South. Jsme se dali dohromady dokonce. Tak to je punkerka, to je v pohodě. Ty vole, viděl jste ty nůžky? No jo. Ty vole, to byl bochánek, ale pro něj. Ty jo. Tam mám ty budíky. Hmm.
On byl takový na straně. Ale vidíš, že oni hrajou též už v pohodě z toho důvodu, že mají gola, jo? Jo, že no, jinak bych tohle nedělal už. No, to taky může skončit 5-1. No. Protože hrajou docela teďka fakt v pohodě. No a po té Jižní Americe jsme jezdili 7 měsíců, celou jsme 30 000 km autíčkem, kterým jsme bydleli. A musím to zaťukat, neměli jsme s kriminalitou snad žádný problém. Fakt jako, ale taky jsme asi třeba měli štěstí, no. Tyvo. A to jsme měli spali někde na parkovištích a tak, no. Úplně miluju Jižní Ameriku, úplně miluju. Oni jsou fakt blázni, ale ty jo, Američani, jsou to takový jako děti, mají takový škodolibej humor. A jako náboženství je tam hlavní fotbal. A jakože všude, i v džungli ekvádorský jsme byli. Ekvádorský fanoušci, taky je tam spousta v Kataru, co jsem viděl. A taky jsou skvělí. V Ekvádoru jsem byl taky na fotbale. To už jsem říkal v minulém podcastu, ale to je jedno. Ale prostě na lize v Kitu, stadion ohromný pro 70 000 lidí, bylo tam tak 30 třeba, ale super. A najednou v nějaký 60. minutě vedle nás. Happy birthday to you. A celá rodinka na fotbale a tátovi prostě udělali překvapení a dávali mu dort a on spoukával svíčky. Prostě musíš to osavit na fotbale, protože fotbal je nejvíc. Fotbal je nejvíc. A Lubce, manželce, že jo, vzali zpětky tu vodu, že ji tam s tím nepustí, tak myslel, jo, to já potřebuju vodu. A oni dali igelitový pytlík a nalejí to Ježiš, do pytlíku, našla jak s rybičkama. Ale to je vlastně docela dobrý, že jo. Ale teď se podívej, Nic nebude. Ale bude. No, hlava ven, nazdar. Hele. Já jsem teď říkal, že bude, ne? Hele, a teď protiútok. A jdeme. Ne, on to nechytne už. Měl by trochu zapnout ty klokany. No. Ty klokany jsou trochu unavený. Vyskákaný už asi. No. Francie už cítí, že může. Jo? Tež třetí gola a pak máte klid až do rána. Blubsi. Pořádně, tamhle. Na co čekáš ty? Hernandeze, normální. Máš ho tam? Rabiota. Rabiota, ne, už nic. Maxime, a jak ty to typuješ jako celý mistrovství světa? Snad myslím, ještě neřekl. Na finále bude Brazílie. Jo. Jo. A proti týmu, kterého vůbec nečekáme. Že tam bude překvapení ve finále. Dánové? Jo. Dámsko? Kamerun? Nevím. Co si jde? Kamerun? Kamerun. Říkal, že ne, že africký týmy nepůjdou do finále. Ne. Chorvati byli minule, jo. Ve finále, těm moc nevěřím už teda letos. Slovan Trnava samozřejmě jedu, akorát mi to zatím nikdy nevyšlo, vždycky jsem byl v práci. Ale to musím taky natočit, že odpovídám na chat ještě. A to už jsem dobrý. No, proti Brazílii tam bude nakonec Argentina, ne? Jestli se oni nepotkají v tom pavouku. Ne, já mám pocit, že ty Argentině, jo? Samozřejmě tam bude Uruguay. Uruguay, Maroko, finále. Hele, bude o tom, že tam bude Brazílie, protože oni se probudí. A budou tam čekat na někoho, no. Na týmu, kterého vůbec nečekáme. A fakt tolik věříš Brazílii, jak všichni věří tolik Brazílii? Ne, protože je to z toho důvodu, že oni jsou spolu a oni si rozumí. To není, jako, jo, težko jsou spolu a oni jsou si blízcí. Jo, a v tom momentě oni hrají líp fotbal. Tam není težko rivalita a takové tyhle věci vůbec. Jo, oni jsou spolu i dokonce po tréninku. Oni tam zůstávají 2 hodiny ještě. Všichni spolu, trenéři všichni, stav všechno dohromady. Jo? Jo, že jsou nějak, jak se to říká? Propojený. Parta, jo? Prostě. Jo, parta. Jo? Jo? Sparta. Taky. Jo? Jo, že prostě jsou tam a vidíš, že tam je taková, jak bych řekl, mezi nimi je takový fluidum, které by mohlo opravdu je dovést až na finále. Ale jestli vyhrajou, to nemůžu říct, ale že budou až tam. Je na ně nejmenší kurz, jako jsou považovaný za největší favorita. Protože na každém postě tam mají dobré lidi, jo?
Jo, dobrý hráče, jo, a jsou schopni opravdu, jim nemusí vyhrát 5-0, 6-0 a tak dále, stačí jedna, nějaká remíza, víš, jo. A tam jsou. Jo? Já typuju Brazílie, Portugalsko, nebo Brazílie, Německo. Portugalce... Ve finále bude určitě evropský tým. Asi jo, asi jeden určitě si myslím taky. Ale vyhrajou to jeho Američané. A Brazílie, Německo by jim to mohli vrátit. To mohli... Z toho brazilského, ne? A věří, a mě zaujalo, že věříš takhle Portugalcům, jo? Hmm. Jako nemají špatný tým, to je pravda. Ne, jako Portugalsko má... A byl jsem na to, když hráli s náma, tu Ligu národů, jo, tam kdy je. Hráli úplně na půl plynu skoro a přijeli nás jak, ty vole, smokli nás jak tíčku. Ne, protože jako Portugalsko... Tu ligu mají dobrou a mají dobré hráče také, jo, všude, jo, na každém postě, ale jenom, že ono je to tam nastaveno na toho, jak se jmenuje, Ronalda, jo, a když Ronald nebude ve formě, nejsem si jist, že jim to pomůže. Máme dobrou časomíru. Jo, nejsem si jist, že jim to pomůže, jo. Nemáme. Jo? Máme. Jsme trochu pozadu. Trošičku. Promiň, Maxime, jenom, že... Tak tam... Ale to je orientační časomíra, to stejně jako kvůli přenosu nikdy nebude. Jo, protože je to v tom, No. Je to v tom, že jo, šikný, jo, taky, jo, Ronaldo, jo. Já bych normálně na první zápas ani ho tam nedal. To nebude to, on se urazí a odejde z toho. Ne, on se neurazí, ten trenér ho zná. Jo, musím mu to vysvětlovat, jo, my tě tam nedáme za tím, jo, jo, aby si byl fresh, jo, protože teď řeší Manchester United, tam má dítě, víš, už je vyřešený, jo, jo, dobře, není to vyřešený, Manchester je vyřešený, hele, rozvázal tu smlouvu, dobře, jo, tam nejsi se budou soudit, nebo, no, oni se budou soudit, jo, odkud je pán, v tmavších pleti. Jo, a pak musí pak najít z Beninu. Z Beninu, Benin, západní Afrika. Benešov, to je jak za Prahou. Jo, Benešov u Prahy. Počkej, nezapomeň mi na toho Ronalda teda. No. Jo, tečkon, kdo ho veme do nějakého týmu? No to jsem zvědavej. Kdo? On řekl, že když vyhraje z portugalské mistrovství světa, že končí. Jo, třeba. A třeba Bayern? Ne, nejsem si... Ne, Bayernu. Protože problém Ronalda je to, že... Jo? Je to, že on chce být víc než ten tým, jo? A nikdy, neznám dobrého, dobrý tým, který by chtěl, aby hráč byl víc než jeho, jo? Ani Spartě, ani ve Slavě, ani nikde, ani v Reálu, nikde, jo? Musí být pod. Se vrátí do Sportingu, jo? No, tak teďka může zase to prý vypadá, no to je Reál možná, ne, že by tam šel na půl roku za Benzema. Zranil Benzema. No. Dobře. Dobře, akorát, že on bude chtít ty peníze. Jde o ty peníze. Kdyby nešel o peníze. Hele, kam on přijde, tak tam prodají takový dresu s jeho jménem, a to, že se jim to vrátí. A co, když se to neprodá? Třeba. Ronaldo se prodá, víte asi. Hele, on má tolik peníze už, že bych normálně mohl. No, tam on by volá zahrmo už hlavně. Jo. Zadarmo, no. Jo. No hele, třeba o dost peněz přijde teďka tím, jak se pohádal s tím Manchesterem, že jo? Ale ne, jako, ne, tak bude to, že ty Manchester tam nemohlo zůstat, jo? Nemohlo tam zůstat s tímhle trenérem, který ho postavil dvakrát, jo? V PSG, no, to nejde. No, tak ten to tam taky vede, že jo? Jo. Ten je taky víc než klub, ty jo. Není. To by mi se dalo vlastně hrát, jako spoluhráče. Není, to je to o tom, že PSG nemá strukturu. Ona nemá strukturu, jo? To je tým, který sice je starý a nemá strukturu jako v Bayernu a tak dále, jo? Že každý ví, co má dělat, jo? Zatímco tady je tam trenér, jo? A pak je tam ten, jak se jmenuje, ten Katarí, jo? Který to šefuje, jo? Šejk nějaký ten. No, ten, ne, ten nebo... šejk je majitelem, ale no. Tam má nějakého, jak bych řekl, no, nějakého správce nebo jednatel, který to měl, jo, který to dělá. Teprve teď mají tam sportovní ředitele a tak dále. Jo, tam není struktura, jo? Ale stejně, když tam máš v týmu Neymara, Mbappého a Messiho, nemůžeš tam očekávat, že všechno bude v pořádku. To nemůže být. No hlavně oni má šéfovat ten Mbappé, který je z nich suverénně nejmladší. Ne, protože oni mu řekli, že když nepojede do toho Realu, jo, že ten projekt bude, jo,
bude podle něho, jo, že budou takhle dělat, vyhodí Neymara, aby on tam měl víc místa, víš, a tak dále, jo, ale pak z toho nic se nestalo, ale teď už, jo, už se zase uklidnili trochu, jo. Hele, jenom promiň, vidím tam dotaz od Radka Kepky, jestli nechci jít do USA na Major Soccer League. Já? Tak to chci hrozně moc a nevím proč, ale ty jo, ale fakt mě to láká to natočit nebo to prostě zdokumentovat, a nebo třeba i jak to vypadá na těch hokejových farmách třeba. Takový to víc než NHL mě láká zajet si do nějakého zapadákova, na to AHL, ty jo. 6000 lidí třeba, ale myslím si, že to tam jako bude, vůbec mě to láká to tam, jenomže moji ženu ne. Tím jsi odpověděl na to, jestli tam pojedeš. No. Ale jo, tak to nevíš. Ne, taková ta fanouškovská mentalita, taková jako jiná, zaznamená. Ale musíš jít a to zpracovávat, jo. Nemůžeš jít přijít a říct, že jedu do Beninu k nám. Třeba. Tak, taky na musíš to nemá to, prachy zatím. To nevadí, ale musíš pomalu. Pomalu. Přikládat pod kotýlek. Jo, takhle co pomalu. Co kdyby jsme jeli na ten americký fotbal? No, pomalu. A co pejsek, jak s náma poletí pejsek? No pejsek poletí. Já řeknu, dostane uspávač si i někci přece na ten let. Tomu nemůžeš udělat. A nebo vyfasuje babička s dědou. Můžou hlídat, ale já tam chci být měsíc aspoň. No. Učit si čopra, jezdit tam na čopru po celých státech. No ty, a kdo bude hrát místo tebe tam, ty? Vete, budou to vedení prázdniny, jenom že to se zase nehraje NHL nic, jo? No právě. Super Bowl, to je těžké. No. Hele, přijdeme do Ostravy, tam mám příbuzny, ty. Taky hraju hokej. Ty hraješ hokej? No to sypíš, jo? A na PlayStationu nebo na Xboxu? Normálně. Hele, já jsem měl jednu reklamu, jo, z České televize na Vánoce. Jo, a bylo to hezký. Na Slávě. Jsi hrál v reklamě? No. V reklamě jaký? Na Slávě? Ne, já na Slávě, to bylo hezký. Cože, no to se vygooglíme všichni. No. Řekni nám tomu ještě něco. Nedá. A co je tlačí, ne, ta Francie? Tlačí, no. Nemají na to ty Australané. Hmm. Ne, oni z toho elánu na začátku už to ztratili a teďkon, no čekaj, co bude, jo? No teď bych normálně mohl vyměnit 6 lidí, já bych tam vyměnil 6. Už jako střídat, jo? Střídat, no 6 normálně. A přines tam nový. Bys to vyndal, jo? Celý. No 6. No protože budeme mít další zápas, abych už věděl, kdo jsou, víš, rozumíš? Jo, takhle. Jo? Ale. Takhle, no. A? Jo, protože... No. Jo, protože... Děláš koncert, že no. Taky. Tady pátek jdeš do Ostravy, prej. Nevím, jak to zkombinuješ s premiérou. Pátek má premiéru. Divadlo. Nemůžeme, pátek nemůžeme, jsme spolu. My spolu dokonce hrajeme divadlo s panem Maximem. No, to si píšte. Tak... A tam bude... To je těžký, to je práce po večeri, kdy se hrajou fotbaly, hokeje, no. Ale tady byl dotaz na silvestrovský derby, to je samozřejmě vždycky docela dobrý. A je zima, tam většinou bývá tam zima, tam nechodím. Ale já mám od 30. volno až do nějakého 8. ledna. A lákám manželku, zase tady o ní mluvím furt, ty vole. To jsem si dneska sundal kvůli faninkám prstýnek, ty vole. Ajajajaj. Já bych si prdal. Ale teď jsem počkáš, přijdeš doma, ta sleduje. 31. prosince je derby na Nou Campu. Barcelona, Espanyol Barcelona. A to by mě lákalo i to natočit a jet na Silvestra do Barcelony. Do Barcelonky. Takže já teda doufám, že budu pryč. No. Vždycky je tam dva u něho. Vždycky, jo? Tam jsou dva nebo tři. No, sice nedal góla, ale... Žiru a Rabiot, jo, no, takže je to... A teď jsi za vysocí. Co? Jsou vysocí, jakoby vysocí. Vysocí? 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 Jako vysocí, prostě jsou jako velký, vysocí, no. Jsou velký, takové. Jo? Člověče, dívá se vás asi 90 nebo kolik? Teďka to tady teprve vidím, já to... Joris! Nesedu, to mám radost. Mám radost. Ježíš. Pindíka už jste viděli, to je za těch 8000 odběratelů. To já ho neviděl poprvý. Ani na poprvý. To nějaký pátek známe, víc. Ale Maxim mi mohl ukázat, co se o ní povídá. Radši se budeme
bavím o fotbal. Až já se pak nedivím, že tě tady sousedí pomlouvají, že točí Bůh ví co. Když jsem nocím ty světla. Světla. Rolety zatáhneš. Jo, až vyhraje Benin mistrovství světa. Ukážu vám všechno. Benin. Ale prej, co v normálu, to je jako ten mikrofon. Cože? Co je v normálu? Jo. Pátek to poznáš. Ježíš, co poznám? Po premiéře. Když budeme slavit. Benin. Budu na stole. Prej, budeš mít šálu kolem. Jako kobru. Hele, blíží se, no, neblíží se, ještě bude půl hodinka, napište nám, počkej, tohle mě zaujalo, Cristiano Ronaldo půjde do Sportingu nebo do AC Milan, jo? To mi zaujalo. Napište nám do chatu, kdo se dívá, kolik jste to typovali, teďka, ale popravdě na té Fan Rivals aplikaci, mě to docela zajímá. Schválně, kdo to typoval. Já tam mám 3-1 Francii, takže já jsem pořád neřekl. Já jsem taky říkal 3-1. Ty máš 3-1 taky typ. Až když dali Francouzi. No právě, no. Ne. Hele, a chcete vidět, co jsem měl teda za typy, protože mě to nevychází. Měl jsem hlavně, kolik jsi měl tu Argentínu, Saudskou Arábii? Dívám se, ale já myslím, 5-0, že jsem dával 4-0. 5-0 Argentína, že jo? Myslím, že jsem dával 4-0. 3-1! Ne, on to vykop, ty vole! On to vykop z té brankový čáry. Já jsem typoval Argentínu, Saudskou Arábii, no 4-0, no. 4-0, jo. Ty vole, ale Mexiko, Polsko jsem typoval 2-2, jo, plichtu. Já taky 2-2. A ono to bylo... 0-0. A ono to bylo... GOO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 
Tady píšu na čet. Čumím, jak jsem typoval Argentínu. A... Tak se podívej, jo. Tak ukaž. Ztratili tam my, on to vzal a normálně to bylo úplně chirurgický normální gol. Chirurgický. Dobře. Chirurgický. Chirurgický. Já. Aha, nová rodovačka. Zase. Co to je za rodovačku? No, to poznáš potom a zase něco tam. Asi nějaký díček chtěl tohle. Tak se podívej. Tak. Jo, a on to tam. Dembele to tam veme, se snaží. Na. Vidíš to? On je tady sám a je tam čtyři. Vidíš to? Jo, mezi čtyřma. Hezky. Jo? Tyjo, a to je přímo. Podívej se, čtyři lidi. No. A tam a tam. Tak 3-1. Krásný pánové, gol. Tak jak by to mohlo skončit? Hezký gol. Hezký. Ale Klokany, probuďte se už. Já mám taky střelce. Klokany, probuďte se. Mám tři nejlepší střelce. Messi, Mbappé a ten Suárez. No teď máte šanci. No, nějakou dvojku. Messi dával dneska penaltu. Mbappé má góla. Tečko, dělejte. Valencia, tyjo, ten byl skvělej za Ekvádor. Ten dával. Ejajaj, tak to asi Austrálie už... No, ty jsi smutný. Nebuď, no, tak my toho, si dáme... mají ještě v té skupině. Nebuď. Řekni nám to a my si s Maximem tady dáme... Tunisko tam mají. Tunisko. A my si dáme to francouzský. Tam je Tunisko. Pale, Tunisko ale. A Dánsko. Dánsko. Vlastně. Ta... Otevřem si francouzský. A dneska už měli 1-1. Pale, ale. Ani nevím, zda je možno ještě v dnešní době takto na YouTube chlastat. Já nevím, já jsem začínající youtuber. Ale fakt nevím. Začínající youtuber. Ale když to chutná, i YouTube chlastá. Hele, tohle Pale Ale, 5,3 V. To poznám zítra. A bio. To poznám zítra ráno. Tyjo. Bio vegan. Ale ty... Čau.
Konate. Takhle to na zůstane, zdraví. Já jsem netrefil, hele, zatím jsem netrefil ani jeden přesnej výsledek. Jde o to, že tě zajímá, to je hezký. Normálně, Hernandeze. Tohle je dobrý. Hernandeze, kopni to tam, debile, vidíš to? Já jsem ti to říkal, dělej to rychle. On tě normálně rozmete. Radek Svajka, baristické služby, hele, ty už jsou zavřený, ty tři střelci už se, ty se dali typovat jenom hele. Do začátku mistrovství. Hele, my jsme to kecali z mě skore. Už jsem to změnil, ne? Neboj, on ty to hlasali, někdo zakáže. Máme to 3-1. Hele. On ti to chlastali. Hele, vidíš tenhle? Vystřídali. Ne, on je z Iránu, ty. No, ale to ustralem. Určitě rodilej. No, ale jsem ho poznal. Ten bude od nás, určitě. Ne. Kolik? 70. Nedajte. Jo, takhle. Ty. On běží víc. Góla! 4. Tak takhle. Už ti to nesedí, ten typ. To už mi to zase nesedí. Ale to, co tam udělal Mbappé teď. To bylo super. Ty vole, a on dostal. No, ale změním skóre, umím to. On už má 2 góly. Ale no a dohnal to Henryho, ne? Už jo. No jasně. Tež už jo. 51. gól. No a tečkon, jo? On je stejný jako toho, ne? Valencia. Koho? Valencia. Mají 2-2. Jo, Valencia dal 2 góly, no a třetímu neuznali, ale to byl ten, byl to offside podle těch nových. No a tečkon taky má 2 už. Tak já zase nemám na typovačce přes ten výsledek, prostě ne. No a proto je to zajímavý, rozumíš to? Ano, samozřejmě je to moc zajímavé. No. Já už jsem trošku nasraný, no. Jakože prostě budu poslední. No, protože... No tak se podívej. Jo? To je prostě... Poprvé ho nehali, 2x. Hele, ale on levou nohou vidíš, prostě to kopne přímo. Podívej se, jak se to trubí, jo, rozumíš, a ten to ví. A on to dal, ale to měl mít ten obráce. No, tak oba dva, že jo. Ale to netrefneš, jak... protože ten balon takhle dělá. To nechytneš, šefe. V tom momentě to nechytneš. To hezky to dělá. No, vidíš to? Asi nějakou dobu tam nebyl. Asi to řešilo ve Francii, jestli má tam být, nemá tam být a tak dále, no. Ty vole, ten je ze Senegálu, ten je ze Senegálu, tyjo. Mobil, jo. Ten si zapomněl mobil. On je původně ze Sudanu, ale tam se narodil, jo. Tam mají 3, kteří jsou ze Sudanu. V Austrálii, jo? Jo. Jeden Egypťan, jako Egypťan, ale původně ze Sudánu, jo, utekli z války a byli, jo, a pak tež je Australan, víš, tak jsou tam 3 a ten je jeden z nich, Mabil. Mabile. Mabil. Vidíš, jak je černej? No, jak bota. Ty jo, no, vidíš, tam, ale... já zase mi říkám, jsou 3. Tam... Hele, a ty mi řekni, koho, jak to je v Beninu třeba, protože vy jste bývala francouzská kolonie. No. Francouzská, že jo? No. A máte rádi Francouze nebo ne? Už ne, nemáme rádi. Nemáte? Nemáme. Nikdy jste je neměli tam rádi, vlastně. V té Africe težko, tam je taková nálada proti Francouzům, že i... Fakt? No. Třeba v Mali už roztáhli své vojáci, Češi tam jsou, také jedou pryč, Angličani také jdou pryč a tak dále. Protože tam ty Rusové, Putin tam začíná dodávat zbraní a tak dále a tak dále a tak dále. Číňani asi tam taky mají nějaký zájem. Ty nemluví, ne, ty nemluví. Ty furt tam dělají budovy, blablabla, stadiony, ty nemluví, ne. Ale teďka, když tam třeba koukají na mistrovství světa, prostě no. To se kouká všude. To moje tak 15. Vypadá, že moje 14. Ne, to je jenom, že on vypadá jako ženská spíš. tak myslíš, že nefadí. Že vypadá, jo, vždycky ženské vypadají mladší. No, Maxim, taky klame. Pátek bude. Bude mu. No. Ale myslíš, že teda Beninu se nefandí Francii teďka? Když se dívají na Beninu. Ne. V Africe je to, že my fandíme ty africké týmy. Jo. Rozumíš, jo? My fandíme ty africké týmy, jo? Aby tam
postupili trochu dál, takhle to je, jo? I když třeba ty z hora Maroko, Alžírsko, my by vždycky se nepovažují za Afričany. Za Afriku, no. Jo? Ale my je fandíme, protože pro nás je dobrý, že nějaký tým, je to jedno, který tam, jo, projde trochu dál, jo, to je pro náš prestiž, no. Jo? I když oni se na nás kašlou, jo. Jo. A to a... Ale. No vidíš, jak on běhá, to je gazela, tyjo. Když dali, když dali gazelu a klokana dohromady, to je on mabil, tyjo. Mabil. Počkej Mbappé. Počkej Mbappé, uvidíš. Mbappé. No a to mají určitě předky, že jo, ty... No jo, mají. Francouzi, že jo, různě taky. Po Africe. No, no. Je tam někdo z Beninu? Tam? No. Jo, tam hrál kdysi z Beninu. Jo? No, no. On je Paris Saint-Germain, ale on tam nehrál. Vidíš to? Teď on tam je dávaj. Vidíš to tam? Ho? Coman. A ten bude chci dávat góla taky. Coman. On to, jo? A tam je ten. Maxim hrál za beninskou reprezentaci. Já. Řekni mi, to stále bylo mě říkal. Kolik ti bylo, když jsi dal za tu? Kolik mi bylo? 17 až 20. A to bylo Ačko normálně? Jo, ne Ačko, ne. Za mládežnickou. Mě za Ačko. Můj brat, starší brat, hrál za Ačko dlouho. On mi naučil. Co udělal Benin za největší úspěch? Že jsme normálně... Postoupili jste někde na mistrovství Afriky? Postoupili. A jsme zničili Maroko. Nedali penaltu a jsme vyhrali. Zničili Maroko. Se posrali. Jo, pak jsme nepostupovali dál, ale... Kdy se dostane Benin na mistrovství světa, Maxime? No, až tam bude těch 48 účastníků, ne? No, vedle nás je Nigérie a ta nás nepustí, jo? Hele, aby ty řekl pravdu, jo, i když tam budeme dělat ostudu, tak radši tam nepůjdeme, řeknu pravdu, jo? No, že tam pojedeš ty dělat ostudu, to je jasný. Jo, tam budeme dělat ostudu. Hele, vidíš co? Já tam byl několikrát. Já jsem inkognito. Inkognito. A tady budou sever nebo kam? Tady, Edenu, ty. Hotel Eden. Ten mobil, to je 95. ročník. No. No to není zase tak mladý. No. Ne. A tam je další, ne? Já to nespočítám. Tady vidíš, ne? Vidíš ty jenom ty Belmo, ty. Jo, to je fajn, vidíš jenom to Belmo. Ty bílíku. Ale je to pravda. Je to pravda, tak vidíš, ne? Tak kolik má ty vodu? A Mark Viduka je tam jako asistent, ne, nebo? Ne to. Koukáš na Austrálii? Jo, jo. Není tu realizá. A tam Karidle. Ne, ne. Tam nepíšou ty? Co? Asistenty a trenéry. No nepíšou tady trenéry. Trenéra jenom jako, ale ne ty asistenty. No to, on je mu podobný ten trenér. Ale kdo? 4-1 jste tam docela typovali na tý aplikaci, co jsem koukal. To já už jsem zase v prdeli, protože to já jsem ale... typoval 3-1. Jo, přijdu, jo. Já jsem si z nich také rozdělal pivo. Hele, to v Kataru říct nemůžem. Máme dobrý, teďka pijeme. Francouzský? Pane Richtere, my se potkáme, pane, nebojte se. No, přijdu. Pane Richtere. No. Richtere, ne? Ano. No, my se potkáme, Honzo, neboj se. Přijdu, až vyhrajeme tu ligu celou, to je poslední zápas. Tak počkej, tak typnem si zítřek, co by na to? Tak řekni mi to. Na Fun Rivals, jo. Řekni mi ty zápasy, já ti řeknu co. Já jsem si to už natypoval. Já to nechávám na ráno, ale myslím, že už jsem tam taky něco střelil. A něco mi nešlo. Tak řekni to ten... Mexiko-Polsko jsem strašně dlouho dumal. Dal jsem 0-0 a dneska to bylo 2-2, že jo? Ne, dal jsem 2-2 a bylo to 0-0. Co to kecám? A zítra. Ty... Maroko-Chorvatsko. 1-3. A tom jsem se zasek. 1-3 máš. 1-3 jsem dal. Co? Maroko? Jo, já jsem dal 1-2. Já už jsem to... Počkej. Tačil. Maroko... Maroko-Chorvatsko. 1-2. Já zas těm Chorvatům tolik nevěřím. Maroko-Chorvatsko? No. 2-2. A piš si to někam. Já mám 1-2. 2-2. Německo-Japonsko. Nevím vůbec. 4-1. Kolik? 4-1 jsem dal. Německo-Japonsko. Já jsem to nedokázal typnout. 3-0. Pro Japonsko.
Ne, pro Japonce. Ne, pro Německo, sorry. Mireček, vole. Ne, to jsem myslel. Španělsko, Kostarika. 3-0. Ne, plichta. Belgie, Kanada. 3-0. To bude plichta. Belgie, Kanada? Jo. Tyhle, Kevin De Bruyne. Já jsem netrpil žádnej. Jako, Carrasco, Kevin De Bruyne. Kdo vyhraje, kdo prohraje, kdo remíza, to mi docela jde. Ale přesně se. Tyhle, Belgie, to bude černý kůň. To bude černý kůň turné. Černý. Hele, jak běží? To je ta gazela, víc říkal. Gazelo, nebo to nám nebílé také. Já bych tam dal, jako, aspoň až ten, ta Austrálie dá nějakého góla. Tak já to natypuju teďka, přemýšlím. Maroko, Chorvatsko 1-2 nechám. Německo, Japonsko. Co kdyby to bylo 3-2, byla by sranda. Německo, Japonsko 3-2. Japonci nedají Němcům 3-2 góly. Nedají. Já mám 2-0. Hele, já mám... Já jsem konzervativní. A dal jsem 5-0. Argentina, Saudská Arábie, jo, hovno. Belgie 6-1, jo. Koho má tu ta Belgie? Jo, to jsem říkal, že bude plichta přece. No, my jsme to říkali. Černý kůň bude Chorvatsko a vyhraje. Hele, to se loni, nebo minule nestalo, že jo. Německo vypadne už ve skupině. Já těm Němcům taky moc nevěřím. Ale jo, oboje se probudí. Belgie, Kanada 1-1. Ale. Já říkám, že to bude plichta. Další Express. Ty vole, to no, to nekončí. Proč nestřílel? Ne. Go, no, vidíš to, on se už se... Ho máme, těma on se připravoval gilu, vidíš to? No, zase, jo, nůžkama. Jo. On už se tam připravil nůžkama. Teď žerou ale ve velký pohodě, jako ta flinkace. No, tak 4-1, tak to už je takový ten... Španělsko, Kostarika. Bohužel nevím, jak je na tom ta Kostarika. Kostarika, Španělsko? 4-1. Ne, 2-1. Ať si zastřílej. Ne, bože si tolik nezastřílej, protože Kostarika se probudí a dá jednoho gola a pak už... No tak jednoho a Španělci dají 4. Ne, 2. 2. Víc ne. Belgie, Kanada. Belgie, Kanada, se Belgie musí vyhrát. Ne, Kanada. Belgie, Kanada. Kanada je dobrá. Belgie, Kanada. Belgie, Kanada? Mám to tam, mám hala, to. Hala. Ty vole, proč to? Je, jak je nasranej. To byl ale, tamto Griezmann to udělal famózně. Žerho! Dobrý. Maroko, Chorvatsko 1-1. Maroko, Chorvatsko... Kolik jsem říkal? Koukám na ten... Já jsem říkal 2-2, ne? Já jsem říkal 2-2. Já jsem říkal 2-2. 2-2. Pamatuj si to. A ty to máš jak, Želízko? Co? Ten zejtřek. No, dal jsem Maroko, Chorvatsko 1-3. Německo 3-1. Španělsko 3-0 a Belgie 3-0. Belgie, Kanada? No a ve čtvrtek Uruguay. Kanada, Belgie, Kanada. Ale tady je dotaz na tebe. Jaký máte názor, proč se na mistrovství světa nedaří africkým týmům, když mají kvalitní hráče? Může někdy podle vás vyhrát někdy africký tým mistrovství, nebo prostě nejsou to schopni zvládnout takticky? No, to mi řekni. Tak pojď. Tak... Ono je to o tom, do elektronické tušky hodit, nebo? Ne. Je to o tom, že v té Africe my ten fotbal řešíme jinak, jo? Ty týmy se sejdou vždycky, když je nějaká soutěž. Tak z toho důvodu nemáme dobré jakoby ligy, nemáme dobré jakoby infrastrukturu, vláda do toho tolik neinvestuje a tak dále. Z toho důvodu, jo? Dokud nebudeme brát ten fotbal vážně. A tak vy ho neberete vážně, my chci. Nebereme. Protože ty naše hráči, které... Nebo nemůžeš se na ně tak soustředit, protože nemáš ten komfort na to. Ne, ono je to o tom, že vláda nebo a tak dále nejsou na to prostředky, aby ten fotbal se vyvíjel. Jo? Nemáme stadiony, nemáme dobré kluby, jo? A tak dále, jo? Dokud nebudeme brát ten fotbal jako opravdu, je to součást celé společnosti a tak dále, celý ten sport, nejenom fotbal,
jo, tak někam se nedostaneme. Protože ty jo, dobře, máme dobrý hráči. Ale promiň, Degenek nastoupil. Degenek. Jo, máme dobrý hráči, no. Ale to jsou, že ty lidi, ty hráči si naučí teprve, až jsou venku. Jo, jsou nějak dobrý, že si to koupuje, přijde do Slavie a je dobrý. Jo, a pak může hrát za národní tým třeba. Rozumíš, jo? No. Jo? Zatím co? Nemáme tam v Africe, težko, jo, začíná nějaké akademie a tak dále. Jo? Jo? A protože taky v té Africe je tam chudoba. Jo? Ty hráči jedou brzo venku. Jdou hned do Evropy třeba, že jo? Do Evropy. Ve 12, ve 14. Jo? A tak pro někoho je lepší hrát za Francie, než hrát někam za Beninu, který nemá peníze. Rozumíte mě? Dobrý, takhle. Hele, a co by si řekl, který byl za poslední dobu třeba nejsilnější africký tým na mistrovství světa? Tak Nigérie 98. Nigérie, Kamerun taky. Drogba. Jo, taky. Taky ty týmy, které jsou tam nahoře, jsou taky dobrý. Senegal taky. No, první zápas no, Francie a tak dále. Maroko, a tak dále, protože tam mají aspoň ligu, která funguje. Hmm. Jo? Mají tam ligu a mají na to prostředky a tak dále. Z toho důvodu ono to líp funguje. Jo? Pak jsou nějaké státy, kde to líp funguje nebo ne. Jo? Ale dokud nebudeme mít dobré lidi a takové tyhle věci, tak nejsem si jist. Jo? Jo? Buďme rádi, že jednou už no, v Africe bylo mistrovství světa. A bylo to kde? V Jižní Africe. Jo? Která je velmoc ekonomickou a tak dále. Jo? Tak Marku, tady to máš vysvětlený od Maxe, jak to vypadá. No? Experta. Tak. Expert na africký fotbal. Simon Deli. Simon Deli je... Pobřeží Slonovi. Pobřeží Slonovi. Jo. Si to pletu. No, on hrál dlouho. On tady byl i loni, nebo přes loni. Se vrátil. Vrátil. Na chybilku. Jo, jo, jo. A Drogba, ne? Tam jo, Drogba. No a hlavně Wilfried Bony. No jo, jasně. Ty akorát, že... A ty měli silný. A Ghana měla taky Ghana někdy taky, silný jo, tým. Teďka mistrovství se tam tak silný tým. Na mistrovství se tam Německu tam jsme dostali trojku od nich nebo kolik. Ne, vždycky v Africe jsme vždycky říkali, že naše Brazilci, to jsou Ghana. Jo, jo? Protože jo. Kdysi měli jakoby jo, spolupráci se Santosem, jo? Jo, Brazílie. A ten fotbal jako by hráli takhle, jo? A vždycky, jo, i Pelé byl v Africe, jo, se Santosem oni hráli. Vždycky jezdili do Gany a proto ten ganeský fotbal je trochu takový brazilský, technický a tak dále, jo? Jo, a taky jedna věc je, že my v Africe většinou jsme technici, jo? Technici, jo. Jo, ale z toho důvodu horší na taktiku. No, protože z toho důvodu, že jako... my hrajeme s čímkoliv. Jo? My hrajeme se citronem, jo? Protože jsme, jo? Vememe si normální citron a hrajeme. Kamínek. Jo? No, protože jsme neměli míče a takové tyhle věci. Ten si vzadě, kolik bude rohu, Degenek, promiň, jo? A chrajeme na, chrajeme na písku a tak dále. Pak když pak máš opravdový míč, už, jo? Technicky to zvládneš, ale takticky ne, protože, jo? Nikdo tě ne... Ale už tam chodí dobrý trenéři. Dobře, ale dobře. Těm africký tým... Jo, dobře. Poprvé těžko na mistrovství světa, všechny... To je taky 12, promiň. Všechny trenéři... To je kundy. Všechny trenéři jsou Afričany. Poprvé. Všechny týmy africké mají trenéři. Mají africký trenér? Jo, ani jeden tam byli Němci třeba. Ne. To je poprvé, že teďkon všichni tam jsou, jsou Afričany. Jo? Jako teď v roce 2022. Teď. Na mistrovství světa. Všechny ty týmy tam. Mají africký trenér. Mají africký trenér. A proto teďkon jsme zvědaví, co z toho bude, opravdu. Jo? Protože furt tam je diskuse, jestli máme mít trenéři. Jo? Afričany, nebo jestli máme mít trenéři jako z Evropy, nebo z jiného světa a tak dále. No, jo? Máme tam nějaký dotazy, Vojto. Máme tam dotazy? Mhm. Hele, ty jo, dobrý zákrok. Ty jo, tam byly rychle u tyče teda. Jo. Ale vidíš, že teďkon už hrajou... Jo, už tady hrajou teďkon profesionál, vidíš, ne? Už je to takový, že... Jo? 99. 89, sorry. Vengrecky. Jo. Nejlepší hráči, no, Bony a tak dále, no. Jo.
Tak dobře, tak teďka musíme odpovědět. Messi nebo Ronaldo? To se nedá. To je, já tohle nemám rád, tu otázku. To jsou, oba dva jsou prostě skvělý. Jo, oba jsou super, no tak Ronaldo určitě asi větší primadona než Messi, ale jako fotbalové porovnávat já... Tak hele, já bych to řekl takhle. To je blbost, prostě. Já bych řekl... Oba jsou skvělý, jako oba jsou super. Jako hele, který... Tak já to vysvětlím takhle, jo? No, hezký základ. Messi, to má jakoby nadanej. Ale... Ronaldo, to si tak říkám, a ten Ronaldo, to má vydřený, jako... Vydřený. No? Tak to znamená, že kdyby bylo možné, abychom měli v jednom člověku oboje, to by bylo luxus. To asi jo, no. Ale jako v oba, co předvádí, je nadlidský, podle mě. No a je to jejich poslední mistrství asi. Co? No, to určitě. No a kdyby hrál Messi proti Ronaldovi, komu fandíš, jo? Já si ty Argentíně, já bych no. To asi přál Argentíně, no. Já si Messi mu víc, no. Tak když už nakonec. Když Messi už teda. Končí, já bych mu to přál. No to Ronaldo bude taky končit, jo. No tak ten aspoň... A ten vyhrál mistrovství Evropy. No, no, Messi vyhrál Jižní Ameriku. Mm-hmm. Nakonec, teda konečně, že jo, se mu to povedlo. Na motor přijedu určitě na hokej. Tam jsou nějaký dotazy. Nejlepší hráč z Afriky v České lize. Bonny Wilfried, Simon Deli, jo. Gadu. Ale vždycky se stává, že oni odtud odejdou a pak počkej, Kveuke byl taky dobrý. A počkej, a první byl takový ten Kennedy Čihury. Čihury, to znám Žižkov. Jo, Kennedy Čihury. Tam jsem zažil hrozný věci, co jsem tam dělal. Ale jako nejvíc Slávě tam bývají, no. Jo? A pak byl takovej ve Slávě taky, už je to strašně dlouho, taky jeden z prvních. Bod A. Ale pak ve Spartě? Ve Slavii. Ale pak je jo, tam... Jo, ty myslíš ještě toho, ne? Toho Brazilec? Adalto. A to byl Brazilec, ale. To byl Brazilec. Ale ve Spartě byl... ve Spartě byl olympijský vítěz z Kamerunu. No. Patrice Abanda. Patrice Abanda. Abanda byl taky... Ten vyhrál zlato v Sydney. Jestli se nepletu, Kamerun vyhrál v Sydney zlatou medaili. Jeho Američanů je málo. Jo, občas nějaký ten... Lazaro Leone. No, na to jsem myslel, nebo jsem si spomenul. Liberec, ne? Leandro, no, on byl ve Spartě. Lazaro Leone byl ve Spartě. No jasně, to spíš... Moc tam toho nepředved, ale byl jo, tam, no. Lazaro ale bude to spíš kvůli, kvůli tomu počasí, no. Jo? Kvůli tomu počasí, jinak tady by mohly být hodně. Jo? Ale třeba je teď hodně... A Neuto Silva, no jasně. Hodně... A tam byl taky ten... No. Z Tuniska, takový Adjani, ale on už byl Francouz. Jak co, Adjani? No. Kde ve Slavii? Jo, teďkon jsem zapomněl. Něco mi to říká. Přímáček nebude, ne? Nefouk to. Hele, na Vsetín musím na Lapač, určitě se Zlínem. Nevyšlo mi to teďka ani do Zlína, ani do Vsetína, prostě práce, ale to derby natočit musím, tam chci strašně moc. Na Lapači to jede, tyjo. Ale má stejný dres jako já, tenhle. Tahle ne už. Tahle už ne. Ta má novější. Ty novější jsou hezší, no. A dražší. Ty blaho. Nezabij mi bratra, ty. No a do budoucna mě bude zajímat teda na to mistrovství sledovat tu Argentínu. 7 minut zase nastavit. Argentínu, protože tam musí vyhrát oba dva, jestli chce postoupit. Nebo jako možná 4 body budou stačit, už, ale... Už nemusí, budou, ale minimálně jeden tlakem, zápas. Budou pod takovým tlakem, tyjo. Musí aspoň jeden zápas. Hele, tamhle tě napsali. Raket a Tijani Belaj. Jo, Belaj, no Tijani, no vidíš jo, to? Jo, jo. Ale byl Francouz, ale... Ševča, zdravíme Ševču, ten to byl minulý stream. Čajko, to je slavista. Díky, Bicán. Bicán. Hele, normálně to vyhodte tam někam a řeknete, končíte. Nemůže ve fotbalu normálně vyhodit. Jo, tak tohle je, ale to je asi Roman Červenka zrovna možná. Zrovna jsem se kouknul vedle. Červená ještě nebyla, že jo, za všechny ty zápasy. Ty vole, tak ale tohle byl faul na červenou teda za mě. Kaž mi to. On ho vzal ze zadu. No, červená ne, žlutá, no, dobře, ale teda. Ale bylo to... Jako za stavu 4-1 v 95. Ty jako... přísnej faul docela. Aaron. Maradona.
On má vlasy jako ty bláho. Kdo je podle vás byl lepší, Maradona nebo Pele? To je taky otázka. Nevím, nezažil jsem je. Jako, viděl jsem dokument o Maradonovi. Ten Maradona byl určitě lepší ve šňupání kokainu, to asi jo. To asi jo. Ale fotbalové nevím. A to ten Pele utajil. Ne. A ten hulil trávu, ne? Určitě. Ne. Ne, ta, u ty Maradony, tak ten gol, to boží ruka. Boží ruka, no. No, to je nejlepší, co může být, jo. No. A představ si, že teďko no, nějaká... Koman, no. Já mají dobrý tým. To si vím, že ten Koman nebyl vlastně v základu, ne? Byl? Nebyl, ne? Nebyl, teď no. Přišel. Nebyl, to máš stíl, na stíl, že máš takový dlouho hráče. No, to jsem ti říkal na začátku. Jeho jméno jsem zapomněl. Že on může místo toho, jak se jmenuje toho tam, toho Belmonda, jak se jmenuje? Belmonda. Jak se jmenuje ten... Mbappé. Mbappé. Belmondo. Belmondo. Jean-Paul. Hrál policejt nebo rošťák. Policejt nebo rošťák. Zvíře. No jinak na tý, pak se koukněte na typovačku FunRivals hned po tomhle zápase, tak po kolika skončí celý hrací den, tak tam skočí výsledky, nebo vždycky tam skočí výsledky vlastně po těch zápasech, tak se můžete podívat, jak jste na tom. Hraje se typovačka do konce základních skupin a pak se bude hrát ještě znova, se bude sázet nebo typovat od nuly na pavouka. Takže bude ještě druhá typovačka, takže další cena. Už tam budu. No. Ale můžete se přidat i teďka, dokud jste nesvál, tak zase o tolik bodů jste třeba nepřišli. No. Bude se hrát o soudek píva. Co? Soudek píva. Co? Já myslím, že tam vidíš něco v tom četu. Nějaká otázka, že tě zavrám. Tyjo, tak mě ta Austrálie namlsala na začátku. Ale jo. Tím fíkem. No. A nic. Budeme držet palce. Jo, dál. Tak jo. Tež si z toho poučí a pak pojedou dál. Prohrajou proti komu? Tunisko a Dánsko. No, no. Se tam probudí. Tunisko, Dánsko, hele, oba dva vypadaly docela silně. No, ale... mají jeden bod už. No. Ty nemusí vyhrát, mohou být zase. Nemusí, no. No, mohou zase jeden bod, víš takhle. Hele, 4-2. Pojď. Ne. Možná, no, hele. Možná jo. Hele. Nedá. Penalta. Nedá. Jsem točil jak... Nudle v bandě. Nedá. První vyhraje ten soudek, pak ještě nějakou konec. Nachmelenou opici, je tady konec. A jestli vás bude zajímat, tak mi napište, chci vyrobit z kotle půl litry a z kotle kloboučky. Jestli vás to ale bude zajímat, tak když tak dejte vědět taky do chatu. Ale to by byly další ceny, ty se vyrábějí. A ještě nějaký trička, uvidíme, bude to víc. Mně se líbí, že ty trenéři se pozdravují. Ale bojíš... No. Jo, a vidíš Genduzi, Kamavia, ještě tam mají hodně, akorát, že... Mbappé jeden, teda. No a dvakrát tohodle. A Giroud a jeden Rabiot. Giroud dvakrát a Rabiot. A za Austrálii Goodwin. Goodwin, tyjo. Ale no tak typnul jsem 3-1, nevíš, co mi to volí. Ale ten Goodwin, tyjo, úplně do šibenice, úplně tamhle tam, tyjo, úplně tam vzadu, tyjo. Jo? Jako kdyby tam našel med. Proč med? Jako tam medem v tom regále. Jako, že rozumíš, že úplně tam toto medí. No tak jo, hele. To byla Francie, Austrálie. Vypili jsme francouzský a australský dvě různý piva. A hodně mě to tady s váma bavilo, kuci. Děkuji, děkuji za pozvání. Doufám, že to bavilo i vás. Jo, díky. Jo. Pořád lepší koukat a poslouchat vás, než ty experty v televizi. No prosím tě. Děkuji. A to oni za to vedou prachy. A vy jenom ten alkohol, no. A okurkovou limonádu máte. Francouzský. Hele, další stream bude v neděli. V 19.50 zase hraje Španělsko-Německo. Abych to nepoplet, radši se rychle podívám. A další stream bude to, v tu neděli. Tam bude Španělsko určitě. Španělsko-Německo, no. Po 8 večer. A tady bude, řekni. Mám připravený San Miguel, samozřejmě pivo taky. I nějaký německý exotický piva. A bude to tady ochutnávat herec Jiří Pancner, známý Eddie ze seriálu Ulice. A ještě někoho seženu, myslím. Teď jsem... Já tady nebudu, ale nevadí. Budu na vás myslet.
Co ty, želízko, ty bys ještě přišel? Já nebudu, rád bych přišel. A přišel, ale... tak budem vysílat ještě... Já se věnuji bohužel ten čtvrtý tým, takže... Komu fandíš? Můžeš to říct, nebo seš... Tak přeju Kýlu, protože tam jsou Češi, náš... trénuje to Filipích a v brance Tomáš Mrkva, můj bývalý spoluhráč z nároďáku. A takže toho jsem zažil ještě, když jsem hrál, no ale to už je řádka let. Každopádně za mikrofonem musím být nestranný. Pevně věřím, že to nejde moc poznat. Byl jsi v Německu naházený? No jasně, několikrát. Atmoška dobrá. Ne? Několikrát byl jsem i na Final Four Champions League v Kolíně. Jaká tam je atmosféra? 20 000 diváků, no. Je to, v hale. No, v hale. Takže to je super. Jo, a tam jako samozřejmě to je nakombinovaný, že nejsou to německý týmy, protože to je Liga mistrů, takže tam záleží. Zažil jsem, když tam byl Kiel, byla tam Barcelona, Vesprem, Maďaři a Kielce, Poláci, Kolín nad Rýnem. V té Lanxess aréně vlastně, kde se hraje hokej. Jo. Takže jo, tam ta atmosféra je super, no, v Německu, takže... Říkám znovu, když budete se chtít podívat, Nova Sport. Tak se dívejte na Nova Sport, na německou Bundesligu v házený. Yes. Tady si budete pamatovat pana z Austrálie, tady pana Železa. Tak. A... Co bys, jak bys to zakončil ty, Mirečku? Telefon má nabitej. Africký menšík z Beninu. Děkuji a těšíme se na vás. Díky. Pozdrav mě, prosím. Milan Ferko, pozdravujeme tě. Věřili jsme v Francii tak nějak všichni až tady na železa. Tak nám to vyšlo. Jdeme dál. To jsou první zápasy, budou další. Přesně. Good luck. Díky, že jste se koukali, jsme tady zase v neděli, živě, Španělsko, Německo. Španělský piva, německý piva. Hasta la vista. Oj, hozi. Tak jo, já se tady pokusím to zakončit znělkou. Hele, dám znělku. Čau, z kotle. Jak to pískáš, to kotle? Někde mi hrabali z Saňky. A ještě, že je ten fotbálek. Tady si vždycky tak krásně odpočinu.